Jmenuji se Radim Pech, kolegové nebo kamarádi mi většinou říkají Finder, a v současné době dělám primárně pro CGE, což je firma, která dělá u nás deskovky a prodává je po celém světě, ale dělá i jejich konverze na, na mobily, na tablety a na počítače. Takže vlastně v podstatě dělám pořád počítačové hry, jako posledních. 25 let. <laughs> já vždycky říkám, že si vzpomínám, jak, já nevím, kolik mi mohlo být, tak někde kolem deseti. E, prostě hluboká totalita pro dnešní lidi. A tenkrát v sobotu býval na české televizi ráno takový pořad pro děti a pro mládež. A tam si vybavuju právě fakt jako dneska, se jednoho dne objevila nějaká fotka, kde stály dva takový kluk a holka, mladí lidi, nad, já nevím, jestli to byl nějaký Macintosh, nějaký prostě takový ten první počítač, nebo jeden z těch prvních počítačů, co se objevili v Americe. A ten redaktor tam vykládal něco o tom, jako, že tito dva lidé už mají jasno, co budou v životě dělat, chtějí dělat počítačové hry. A já jsem se na to koukal a říkal jsem si, wow, to by mě bavilo, to by bylo skvělé, to bych taky chtěl dělat, ale prostě u nás něco takového jako počítače vůbec neexistovalo, že jo, maximálně nějaké prostě sálové počítače v továrnách a tak dále. Takže prostě tak nějak jako se tohle to odehrálo a někde to zapadlo a já jsem prostě žil dál, pak někdy kolem takových. 17, 16, 17, ještě těsně právě, to bylo, myslím, před revolucí, před 89. Eh, otec přivezl domů, jsme dostali k Vánocům první počítač, Sharp MZ800, 8 bitový. Z toho jsme byli úplně urvaní, protože já jsem okamžitě si na tom začal vymýšlet různé, psát programy, protože tenkrát žádné hry se neprodávaly ještě, že ono něco takového maximálně právě, co potom člověk tak jako pozbíral různé známé, tak začaly si se kopírovat kazety, protože všechno bylo na kazetách. A samozřejmě právě jsem se začal učit první Basic, kde prostě byly nějaké jako ty příkazy, co, co ten Sharp uměl a začal jsem si tam programovat nějaké první hry a, a dělat i první grafiku v úvozovkách, protože samozřejmě to nemělo žádný grafický procesor, to umělo prostě osm e, barev na displeji naráz. A to bylo všechno a nějaký takový jako základní, jako že to umělo kresit čáru a tady tyhle ty věci. Pak jsem šel na školu, jako na střední, na vysokou, jsem se dostal na. a začal jsem, po, pořídili jsme první PC a v té době někdy právě jsem se seznámil s vladou chvátilem a s ostatníma jako klukama. Co tenkrát jsme to měli spíš tak, jako, že jsme jezdili na různé akce do přírody, hrálo se to, čemu se dneska říká LARP. Tenkrát to byly takové, jak se říkalo, dřevárny, kdy se prostě jezdilo třeba na Cymburg a tam se prostě hrálo na dobývání hradu a tak. A začali jsme tady chodit do jednoho klubu, takové jako sci fantasy, prostě literatura a takovéhle věci. A tam, jsme potom, tam jsem potom potkal Tomáše Kučerovského a tak nějak prostě jsme fungovali jako taková grupa, různě hráli jsme dračák prostě a vymýšleli jsme si různé aktivity. A pak vlastně, myslím, já nevím, jestli to bylo v prváku, v druháku, na archálně, protože já jsem dělal mezi tím ještě jednou školu, tak jsem jednou Tomáše potkal na schodech a on říká, že teďka dělají počítačovou hru. já jsem říkal, wow, to je skvělý, ukáž. A on vytáhl na papíru na A4 nakreslenou takovou tu, jak je v rybičkách ta, vlastně ten progres těch místností, kterými člověk může procházet. Tak on to tam měl prostě moje tuškou a vodovka mám, prostě namalovaný a říká, tohle to je prostě ten herní plán, po kterým jako postupuješ. Jsem si říkal, wow, to je, to je skvělý, to je, to je, paráda. A on říkal, no a teďka jako končíme tady tuhle tu hru a, a začínáme, jako vymýšlíme nový projekt a hledáme právě nějaký grafiky a, a takové lidi, co jako dělají s těma počítačema. No a tak právě mě v podstatě by dohodil a říkal, hele, běž tadyhle prostě na dopisárek, tam do jednoho takového baráku do sklepa. <laughs> a tam je ještě jeden kamoš a to byl Havran, David Spáčil, tak jsem se s ním poznal, že, který tam seděl, přespával vlastně a jak si vzpomínám vždycky, když, když jsem přišel do toho, poprvé, když jsem tam přišel do toho domu, tak prostě vyšel takový týpek, prostě takový jako znáte Havrana, všichni asi už dneska. A říkal, jo, pojď dál, tady pojď dolů, říkal, mě vedl někam do sklepa. říkal, no, jak to je, to já, tak jako, snad mi nic neudělá. Kolem prostě takových starých kamen, prostě takového kotle tam do místnosti, kde Prostě byl, byla oddělená závěsem, kde on měl na zemi madraci, kde spal, kde prostě žil a tak dále. Měl tam nějakou skříňku s vrchlovanou konvicí a to bylo, myslím, všechno. A do další místnosti, do prů, kde, kde, a tam měl prostě několik stolů a na některých byly počítače. Tak jsem říkal, jo, dobrý, tak asi se tady fakt něco dělá s počítačema. No a tak vykládal, jako, že vymýšlí právě takový nový koncept a a to byla Original War právě. Jako ukázal mi nějaký obrázky, co kreslil a říkal, hele, tak ty prej jako děláš grafiku a tak, tak, tak mi dal právě, jakože, abych udělal nějaký test, tak mi dal kresbu jednoho toho vozítka, který tam bylo jakože vymyšlený jako design, jako hodně futuristický, takový doutníkový tvar to mělo. A a mělo to právě to, čemu jsme říkali potom kolopás, to znamená, že to mělo takový složený kola, což asi lidi, co hrají OVčko, znají, které se dokázali rozložit, že se transformovali na tak vlastně z kolového vozidla na pásové, díky tomu mělo jako lepší vlastnosti. A tak tohle to mi dal takovou kresbu a říkal, no tak zkus to vymodelovat a, a dones to třeba za týden nebo tak nějak. A tak já jsem si to vzal a tenkrát to už, myslím, bylo 3D Studio Max, abych nekecal, nevím, možná už jo, no. Protože já jsem vlastně začínal ještě ve 3 d v tom Release 4, což bylo ještě pro DOS a mělo to uh, prostě zvlášť modelér, zvlášť prostě všechny animační část, takže... Takže jsem měl takový, sice jsem jakoby dělal 3 ale takový velice jako laický, protože vlastně tenkrát neexistovaly žádný tutoriály na internetu, to prostě internet vlastně ještě ani pořádně nebyl, že jo? žádný nějaký knížky, žádná literatura, to člověk vždycky tak jako tahal, sledoval někde, prostě kopíroval různý prostě příručky nebo kupoval prostě v angličtině a já jsem tenkrát anglicky ještě pořádně ani nedokázal pozdravit, takže jsem to tak jako luštil. Ale e, naučil jsem se tam aspoň nějaké základní techniky. Takže jsem prostě ten model vyrobil a protože jsem si říkal, takhle ten model jako samotný je suchý, no tak jsem udělal i animaci, že se mu ten podvozek vysouval a právě transformovalo se to kolo na ten na ten kolopás a, a říkal jsem si jo, že to bude dobrý, udělal jsem z toho takový nějaký videa. A, a přinesl jsem to tam prostě za ten týden nebo tak nějak a, Ukázal jsem to tam, pustil jsem to tam Havranovi a on říkal, jo, ty to máš i zanimovaný, no to je skvělý, animátora taky nemáme, hledáme a tak. Takže jako, takže jsem byl přijat v podstatě, jako kdyby, nebo ono tenkrát to bylo tak, že, prostě vlastně člověk, já jsem měl uživnost jak z protože jsem dělal nějakou grafiku pro tady jedno místní televizní studio, pro kabelovku, prostě nějaký takový ty jednoduchý znělky a jako nějaký ty efekty. A tak prostě jsme jako tenkrát pak jsem se vlastně potkal s Martinem Klímou a s Robertem Hoffmanem, kteří vlastně vlastnili Altar a ten Altar Interaktiv a uzavřeli jsme takovou jakože smlouvu, že prostě pro ně budu teda jako vypracovat, no ale samozřejmě říkali no hele, ale my jako nemáme žádný peníze, takže prostě teď je to takový jakože to a až to prodáme, tak jako zaplatíme a Říkali jo prostě vlastně v pohodě, že já jsem tenkrát ještě študoval částečně mě ještě živili rodiče, ale částečně už taky moje přítelkyně, některá tenkrát jako pracovala, takže se to tak nějak, já jsem ještě dělal nějaký jiný brigády, takže se to tak jako dalo. Takže se začalo dělat ovečko, no. Zároveň tam se mnou nějak přišel David Zapletal, Dave vlastně, který pak dělal v Bohemce, dělal v Altaru jako a tak dále. A Martin Horák, že jo, Budul. Ten na to vždycky vzpomínám, protože my jsme dělali do 3Dčku jako v 3D Studio Max. A, a on přišel, já nevím, on dělal v nějaký firmě nějaký technický a on nedělal v Maxu, ani v žádným jiným takovým klasickým softwaru, jako je tenkrát Maya, že jo, nebo tenkrát ještě byl Lightwave a ještě nějaký takovýhle, ale on dělal v MicroStation, což je jako technický software na dělání prostě výkresů a, a i nějakých 3D věcí a tak dále. A vzpomínám si, jak právě Haveran Havran říkal, no hele, tak zkus tady třeba ten kolopás právě taky jako udělat a on ho fakt vymodeloval v té prostě microstationě i nějaký ten animační přechod tam udělal. My jsme na to koukali jako, jako dobrý a akorát jsme přemýšleli, kdyby jsme teda, kdyby u nás začal dělat jako grafik, nebo s náma dělal jako grafik, tak jak to z tím microstationy dostaneme do toho 3Dčka, odkud bychom to potom nějak jako dál používali. No. Takže jsme tam vymýšleli takový různý obskurní pipeliny. Nakonec to ve skutečnosti potom, já vlastně ani nevím, jestli budu někdy vůbec dělal ve 3D. Takže on pak dělal i jiné věci, protože tam samozřejmě byla spousta práce ve 2D a, a pak se dělali třeba ty terény, se modelovali v Bryceu a takovéhle další věci. No a postupně se prostě nabírali další lidi. A a vlastně pak teda v nějakým úplně, dneska to chápu, že to prostě bylo totální halus, se nám ten projekt podařilo prodat. Protože jako když dneska, nebo i, i tenkrát prostě před, třeba už potom po deseti letech, nebo tak, když jsem se díval tady na to tak jsem si říkal, jak je možný, že se nám tu věc podařilo prodat, když jo, už tenkrát byly prostě stovky, tisíce titulů, který prostě lidi nabízeli těm vývojářtěm, těm developerům, respektive publisherům a prostě já nevím, kolik jich brali, jedno procent, to spíš promile možná. No a ta, to Ovečko prostě nějak zaujalo a, a líbilo se, takže jako nějakým způsobem, no takhle, ono to ve skutečnosti mělo, myslím, dvě fáze. Tam totiž došlo k tomu, že oni nám řekli, jako jo, dobrý, jako koncept, dobrý design, perfektní a tak dále, ale ta grafika fakt není dobrá. A to bylo, my jsme na tom dělali, já myslím, že minimálně rok. Vlastně, já jsem tam přišel, řekněme, v září, protože to byl vlastně jakoby začátek školního roku, nebo respektive v říjnu na vejšce, když jsem potkal toho Tomáše pak jsme ten rok, jsme to vyvíjeli, nabrali se další lidi a no možná dokonce i díl, nevím. A někdy před, před prázdninama dalšíma, když právě jsme to jako se snažili prodat, tak oni nám řekli, dobrý, ale prostě grafika nic moc a jako asi spíš to nevezmeme. No a my jsme vlastně na to sedli a přes prázdniny jsme tu grafiku kompletně překopali, prostě udělali jsme... No, nový prostě environmenty, nový právě postavy, nový animace jsme tam udělali, všechno tohle, to vlastně, to, co jsme předtím dělali celý rok, tak jsme vlastně úplně znova udělali za dva měsíce a poslali jsme jim to znova do toho, tenkrát do toho Virgin Interactive, který to vlastně jako, kteří se tvářili jako nejstřícněji a na to přišla odpověď Impressive Improvement, a podepsali s náma smlouvu. Nicméně, jak říkám, ten rok vlastně, co jsme na tom dělali, tak to bylo bez peněz, protože prostě peníze nebyly, že jo, nebo možná tu a tam, ale myslím, že ani ne, že právě tenkrát mě fakt opravdu ten rok mě živila moje přítelkyně, dnes žena, která prostě chodila normálně do práce, takže jsme, no a naštěstí teda, ale právě se to prodalo, takže pak přišly nějaké peníze, tak jsme začali fungovat jako víceméně potom už standardní, standardní firma, kde se prostě normálně chodilo do práce, i když zase normálně, no, vlastně všichni, co tam dělali, tak víceméně byli studenti, až na pár výjimek. Takže já jsem měl většinou, já nevím, dvakrát, třikrát týdně jsem fakt do té školy musel, aspoň do poledne, nebo nějaký cvika, nebo něco takového, co jako bylo povinný. A pak jsem prostě jel do altáru tam do na kopec. A, to už jsme teda taky upgradeovali, protože ve chvíli, kdy přišly peníze, tak jsme si mohli dovolit ze sklepa se posunout do druhého patra. Paní domácí se tam uvolnil byt, tak jsme, tak jsme ho obsadili a nastěhovali jsme tam ty, ty počítače a to všechno a začalo se dělat. No a, a dělalo se no a, a, nestíhalo se. No. A v podstatě už jsme to měli mít hotový. Mezitím Virgin byl koupený francouzskou firmou Titus, myslím. A začalo to právě takový to, že začali odstřelovat projekty, které nebyly hotové a které nevypadaly, že mají ten potenciál. Takže my jsme byli znovu, tak jakože zase do dneška v podstatě si říkám víc štěstí, než rozumu jsme měli, že údajně jakoby majitel nebo nějaký spolumajitel nebo hlavní osoba v tom Titusu jako si zahrála nebo viděla nějakou tu, tuto demo, co my jsme udělali a líbilo se jí to a chtěla Prostě líbil se jí ten projekt a tak řekla, tohle to necháme. Akorát problém byl v tom, že právě my jsme měli jakoby nějakou deadline, měli jsme prostě nějaké ty peníze podle smlouvy dostat a my jsme to prostě nestíhali. A tenkrát jsme naštěstí, ten, nebo naštěstí, no, jako dohoda potom byla taková, že my to doděláme, ale už nebudou žádné peníze navíc. Takže bohužel, my jsme to pak, já nevím, asi o půl roku jsme to přetáhli, takže dalšího půl roku jsme zase v podstatě dělali bez peněz takže to bylo takové, takové, hodně partizánské. Ale na, naštěstí možná i díky tomu právě nás nezařízli a nechali nás to dodělat, ale bohužel zase na druhou stranu tím, že to prostě pro ně nebylo nic úplně jako klíčového, tak prostě potom ten prodej neměl žádný marketing nějaký, který by šel někam do světa nějak moc jako zafinancovaný. Takže ty prodeje té hry bohužel byly jako takový, jaký byly. No. Ale ta hra jako taková jak je, je podle mě v podstatě nejlepší hra, jaké jsem kdy dělal za, celý, za, celých těch 25 let. Takže jsem rád, že, že to takhle jako dopadlo, no. no. a pak jako naštěstí teda tím, že jsme to dodělali, tak jsme jako u, to, u, těch francouzů byli tak jako zavedení, takže řekli, hele, máme tady prostě jiný projekt, který bychom potřebovali, jestli byste ho nedodělali. tenkrát říkali, že vlastně původní autor XCOMu, teď si přiznám, že si nepamatuju, jak on se jmenoval, tak měl smlouvu, že prostě udělá pokračování. Jmenovalo se to Freedom Ridge, měl mít ten přívlastek jako XCOM Freedom Ridge. Ten projekt byl rozpracovaný, byl nějak v nějaké fázi vývoje a v podstatě my jsme ho měli jakoby dodělat, protože oni nějak nebyli spokojeni s tím postupem těch, těch prací a, a možná se nějak i s, těmi, s tím autorem nějak jako by nepohodli a on jakoby nějakým způsobem odstoupil od toho projektu, no a tak oni nám prostě jednoho dne prostě poslali pakl CDček, protože tenkrát toho žádný internet ještě pořádný jako high speed nebo něco takového nebylo a tam byly prostě všechno možné, různé modely, textury, nej, možná i nějaký kód, nevím, to do toho jsem neviděl, no nicméně jako v podstatě všechno to bylo v takových jako Jo, tak jako když člověk na něčem dělá a teďka mu to vezmou a řeknou mu, hele, on to dodělá někdo jiný, tak to všechno zabal a pošli jim to. No tak v jaký v stavu si myslíte, že to asi bylo, no? Takže, eh, takže prostě v podstatě jako nic z toho se pořádně nedalo použít. Navíc Martin Klíma a i vládě začali, by měli prostě nápady, co by se, jak by se to dalo pojmout. Následně se ukázalo, že Vlastně ten Titus nemá ani licenci na tu, na tu značku X.com, protože ta furt zůstávala u toho původního autora, takže tím pádem vlastně v podstatě nemělo smysl se ani tvářit, jako že jsme X.com, když se to ani X.com nebude jmenovat takže se z toho udělalo to UFO. My jsme se snažili zachovat ten systém toho, že tam je vlastně ten, ty malé jakoby jednotky, které jsou posílány někam na nějaký ten encounter, to setkání s těmi ufo a, a nějakým způsobem probíhá z nějaký ten research a tak dále. V podstatě jakoby ten XCOM tam je, jo? Ale, ale třeba to uh, budování základny, který v tom XCOMu taky bývá, tak to vlastně, jakoby my jsme tam úplně neměli, my jsme místo toho vlastně se snažili získat zpátky tu země kouli, která byla prostě obsazená těmi mimozemšťany. No. Na tom ovečku tam to bylo takový, že e, tam každý dělal, co bylo potřeba. Tam to ještě nebylo úplně nějak rozlišený, navíc tím, že to bylo vlastně jakoby ve 2D, nebo tak jako 2,5D, ten engine byl vlastně 2D, to nebylo 3D, tak sice tam jakoby vstupy jsme měli 3D, ale ty se renderovali, byli, dělali si z toho bitmapy a ty se pak používali. Takže tam se nedalo úplně mluvit o tom, že někdo byl 3D animátor, někdo 2D a někdo třeba, nebo grafik. Tam to prostě tak nějak jako žilo organicky. Akorát je pravda, že právě potom se ukázalo, když se jako teda nějak zjistilo, že vlastně budeme potřebovat, aby se tam ty věci hejbaly na tom, nějaké ty jednotky, aby tam chodili a nějaký zvířata tak, tak vlastně jsme zjistili, že nemáme žádného animátora. No tak prostě já jsem si říkal, hele, tak já to zkusím a, docela mi to šlo, no tak jsem nakonec dostal na starosti modelování postav a jejich animace. Takže vlastně ta takové ty věci, jako jsou ty organické, jako jsou právě zvířata, lidi, a, a tak dále, tak to jsem vlastně potom na tom ovečku primárně dělal já a jejich animace a, a moc jsem jako, že ty budovy a, a ten terén a, a, a stromy a tak dále to dělali, to dělali jakoby jiní no. A díky tomu ovšem potom, když jsme dostali, když jsme vlastně přešli na, na to UFO a řekli jsme teda teďka už budeme dělat ve 3D, tak e, já jsem měl poměrně dobré zkušenosti vlastně s modelováním toho 3D, tím jakoby by se dalo říct už dneska standardním způsobem, protože do té doby vlastně všechny takové ty různé ty budovy a tady ty věci se modelovaly poměrně jako primitivně na dnešní způsob. Jo? Prostě se vzali nějaký primitiv, nějaký boxy, nějaký koule nebo něco takového a teďka se na to aplikovali nějaký deformátory, který to jenom nějak upravili, nějak nějak nadeformovali trošku, ale nebyla to taková ta klasická, jak dneska je, že prostě se moduluje nějakým vertexem, nebo že by se dokonce skalptilo, jako to prostě tenkrát ještě nic takového, jako jsme ani pořádně neznali a neuměli. A já, já tím, že jsem modeloval ty vojáky, tak tam to moc nešlo dělat jako z válců a koulí, že jo? tak já jsem opravdu musel začít modelovat tak, jak se dneska dělá a tím pádem jsem s tím začal mít jako docela zkušenosti, takže vlastně, když se najelo na UFO, tak v podstatě jsem si vzal jakoby na starosti tu grafiku, jako že jsem že Tomáš Kučerovský dělal ten design, jak to má vypadat vlastně, jakoby ten art. A já jsem si vzal na starosti tu technologii, jakoby tu techniku. To znamená, že jsme vlastně začali cvičit, učit ostatní grafiky, jak vlastně teda modelovat prostě tím způsobem, jak je to jakoby standardní a zároveň prostě nějakým způsobem organizovat tu práci, protože prostě nás už bylo poměrně hodně. Už taky většina z nás skončila tu školu, kterou dělala, takže už se to začalo, už to bylo jakoby full time a začali jsme prostě regulérně chodit do práce, začalo se jakoby plánovat a tak dále. Navíc jsme teda nechtěli přetáhnout zase projekt o další půl roka zase být bez peněz, takže, takže to bylo takové... Jakože jsme se to zase všechno učili, ale už to bylo takový jako trošku jako ne všechno tak úplně nový. No. Co mě totiž obecně na na, vlastně na vývoji her nebo tady na tom počítačovém prostředí, na té grafice baví, je, že tam se člověk furt něco učí, furt něco novýho. Jo, když jsem přišel vlastně úplně na začátku tady do toho studia, do toho altaru, tak jsem v podstatě uměl takový základy, Vlastně Jediný způsob, jak jsem dokázal dělat něco organického, bylo, tenkrát existoval par, jakoby jeden ten modelační, nebo on do dneška jako existuje, ale už se asi moc nepoužívá, se říká tomu, že se takzvaně loftuje. To znamená, že se vezme nějaká křivka jako trajektorie a nějaká křivka jako tvar a ta, ten tvar se po té trajektorii natáhne a tím vytvoří nějaký, nějakou 3D strukturu a tady tomu, tomu, tomu vytažení se říká loft. A pak se tam dají ještě nastavovat různé parametry, prostě jak to třeba má měnit průřez nebo tvar během toho, jak to cestuje po té křivce. A to byl v podstatě jediný způsob, jak já jsem uměl modelovat něco organického do té doby. Jo? Žádné prostě tahání vertexů, mo mo jako modelování hra na takovéhle věci. To prostě jsem neznal, protože prostě do té doby mě to nikdo neukázal a žádné videotutoriály na internetu nebo něco takového nebyly. Takže když jsme právě začali modelovat, když jsem začal modelovat ty vojáky, tak to prostě pro mě bylo nejdřív docela peklo, protože jsem vlastně netušil, jak prostě udělat třeba takovou věc jako kalhoty. Že jo? Když to má začátek a konec, tak to právě tím loftem šlo nějak natvarovat třeba to tělo nebo něco takového, ale kalhoty, které mají mít dva konce, to prostě jsem neuměl, takže já jsem to tam tak různě jako bastlil, a na těch bitmapách, na kterých se to renderovalo, to nebylo až tak poznat, ale v podstatě až v průběhu tady tohohle z toho jsem se naučil regulérně modelovat jako edit mesh, že prostě člověk extruduje hrany a nebo, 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 nebo facey a tak dále. No. To prostě to stejné vlastně bylo se skinováním a kostěním a potom animacema. Já jsem se IKčko, jako inverzní kinematiku, jsem se sice jsem jako věděl, že existuje. V 3D Release 4 vlastně, když jsem začal tady v tom 3D dělat, tak tam už inverzní kinematika existovala a fungovala. Ale bylo to docela jako taky neúplně, jsem to, že neměl jsem to někde popsaný nebo tak, tak jsem to tak různě odhadoval. Takže si vzpomínám, že třeba když jsem animoval právě ty lidi, když měli chodit, tak jsem jim radši prostě, protože jako většinou to byly in-place animace, to znamená, že jako by se nepohybovali dopředu, nebo tak prostě se jako šli na místě, tak jsem je prostě animoval normálně dopředně, jako dopřednou kinematikou, ne inverzní kinematikou, jako by se to normálně dělalo a tím, že to bylo malý, tak to bylo celkem jedno. Ale pak jsem třeba zkoušel inverzní kinematiku dát, když jsem tam třeba měl čtyřnohý, tam byly takové nějaký antilopy a nějaký ti šavlozubí tygři a takové věci v té hře tak jsem tam zkusil udělat právě IKčko a měl jsem hrozný problém v tom, že když jsem jakž takž byl schopný teda udělat třeba ten walk cycle, nějaký ten krok, tak ale na začátku a na konci, i když ten kontro, ta kontrolní kost byla ve stejném místě, tak koleno mělo po každý jiný směr, protože jsem nevěděl, že tam existuje ten jakoby nastavení parametrů, který dokáže korigovat jakoby rotaci té, toho prostředního kloubu. Takže vždycky to prostě jsem si tam rval vlasy, proto vypadám tak, jak vypadám, a snažil jsem se to tam nějak prostě ladit a pak jako to nakonec taky jsem to prostě někde nějak vy, vy, vyčetl na studiu, ale už ani nevím kde. Ale prostě jsem se to naučil a, a jako pak jo, právě potom na, na těch dalších projektech už to problém nebyl, no. Ale jako, jo, to jsou, jak říkám, no, takovýhle challenge, to je to, co mě na tom hrozně baví tady na této tý práci a proto vlastně furt se snažím dělat něco nového a jiného a nechci takhle někde jako za, za zas zamrznout. Ještě furt si myslím, že ten mozek můj to dává. Takže, takže tak, no. Když se teda přesuneš k těm ufům, tam ten tým asi zase taky narostl, ne? Když už... No my jsme, ano, zaprvé my už vlastně dokonce OVčko už jsme dokončovali v, novým, v, nový, v nový budově, a možná už to bylo tak, že už se začínalo právě pracovat na tom UFu, nebo jsme věděli, že budeme dělat na tom UFu, a tím pádem zase už byly nějaké peníze. Tak tak právě jsme si pronajali celý dům, tentokrát kousek od toho místa, kde jsme měli ten jeden byt. A Nechali jsme si tam opravdu i zařídit jako kanceláře, to si vzpomínám, jak jsem tenkrát, protože já jsem tou dobou jsem si uh, předělával v bytě nějaké věci, tak jsem měl kontakt na nějaký truhláře, tak jsem s nimi řešil právě, že jsme si nechali dělat fakt stoly na míru. Jako, protože vždycky, já jsem měl vždycky hrozný problém. Že jo, klasicky počítače tenkrát, ještě neexistovaly žádný plochý monitory. Takže když člověk chtěl na grafiku mít slušený monitor, tak byl velký, ale byl zároveň hluboký. To znamená, že když si ho postavil na normální stůl, tak měl na hraně potom takhle klávesnici a ruce už měl v luftu a nebylo to pohodlný. Takže první věc, co jsem právě říkal, potřebujeme prostě hluboký stoly. Takže jsme si fakt nechali udělat jako pořádný stoly a dělali jsme, přesunuli jsme se právě na tu Reskovu, se jmenovala, myslím, ta ulice. Nabrali se další lidi, díky tomu, že jsme tam měli i vlastně obsadili jsme dvě patra a v přízemí byl byt, který jsme si taky pronajali a tam bydleli ti, co třeba nebyli místní jako brněnští, tak tam mohli třeba přespávat a tak. No a, a rozjelo se to UFO, no. to bylo taky, to si vzpomínám vlastně, uh, Martin Horák, Budul, ten tam potom už se vyřádil na tom, že tam udělal pořádnou síť, jako tenkrát, už nevím, jestli dokonce snad gigabitovou, nebo ještě, jestli už to tenkrát bylo. Měl tam prostě svůj, svůj kancel, svou serverovnu, kde měl prostě počítače, servery a tahan, natahaný kabely všude možně. Takže eh, už to začalo vypadat fakt jako profesionální studio. A tenkrát vlastně jsme byli jako v nejvyšším počtu. Jsme měli vlastně dole byla 2, 4, 6, myslím 18 tam bylo jako grafiků a animátorů, nebo dokonce možná 9. A nahoře byly, tam byly 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12 programátorů. Což jako jsem si myslel, že je divný, proč je víc programátorů než, než grafiků, ale jak mě poté budoucnost i život jako naučili, bohužel to tak je, spíš standardně, že programátoři nestíhají a grafici na ně čekají. Nic ve zlým, pánové. A, ale no a, a prostě rozdělo se to. No. Ještě furt to bylo takovým tím stylem, že Tomáš nám to kreslil na papíry, protože on prostě jako s tou škou Jo, to naskycoval vždycky jako poměrně rychle a navíc u toho se dobře i jakoby brainstormovalo a bavilo se o tom, že jo? takže on skicoval, nějaký nápady k tomu byly a tak dále, pak se to naskenovalo a tenkrát už se právě jelo ve 3Dčku, to znamená, že vlastně jsme si, když se dělalo taková jakoby v rámci preprodukce, v podstatě jsme si dělali i takový jako kurzy, by se dalo říct, nebo jsme se učili právě, jak to, jak to jakoby modelovat, takže jsme měli pár takových jako třeba skic právě od Tomáše, protože ono totiž ve skutečnosti na tom UFU, jak jsme začali dělat, na tom Aftermath, tak já mám pocit, že už v té době měl v hlavě vláďa Vision, to RPGčko. A protože si vybavuju, že Tomáš právě jako jednu z postav, co nám první nakreslil, aby jsme si jako zkoušeli modelovat podle konceptu, podle 2Dčka, podle kresby, tak byla taková ženská, taková jako já co to mělo být, nějaká čarodějka asi, protože měla strašný háro, měla takový úplně rozlítaný, takový prostě obskurní, kůdrný, nebo jak to nazvat. A, a Tomáš si vzpomíná, jak vždycky říkal, no to jsou zvědavý, jak si poradit, s těma vlasama. Protože jako dělat ve 3D vlasy, to jako není nic jednoduchý, obzvláště když tenkrát byl prostě rozpočet na postavu nějakých plácnů 100, 200 polygonů maximálně, jo, trojuhelníků. Takže to bylo všechno strašně jako low face, low res. A a tak, aby to nějak vypadalo, no. Takže to vím, že tam jsme s tím docela zápasili, ale jo, prostě učili jsme se to, no. A mezi tím se právě začalo teda dělat na tom MUFu, takže pak se začali už potom modelovat vojáci právě různí a tak dále. Modelovali a vymýšlel se třeba i různý i, i systém potom na, jo, ty, vlastně ono se to má odehrávat po celé planetě, po celé Zemi. A my jsme chtěli, aby ta Země Koule jako opravdu bylo poznat, že Nějaká mise je prostě třeba ve východní Evropě, nějaká mise je třeba v Africe, nějaká mise je prostě v Americe, nějaká je třeba na Sibiři. Takže si vzpomínám e, manželka od Martina Klímy Vilma, e, Karlečková, známá spisovatelka, vlastně te, tou dobou tady v Brně studovala e, zemědělku. A takže dostala za úkol vymyslet vlastně reprezentanty pro jednotlivé, pro jednotlivé, lokality na země kouly toho biotopu. Ona nám prostě dodala reference, obrázky, co kde na zemi žije, jako roste. A my jsme právě podle toho prostě dělali fakt modely, jakože, já nevím, v Africe prostě nějaký ty africký baobaby, nebo já nevím, jak se to jmenuje, a prostě v Evropě právě nějaký klasický jako, jako, stromy a v Jižní Americe zase nějaký prostě jiný, který jakoby, aby to odpovídalo prostě tady tomu let tomu. A to stejný vlastně se dělala, protože já jsem tenkrát studoval architekturu a Tomáš Kučerovský vlastně taky architekt, vystudovaný na rozdíl ode mě, teda já jsem to nedodělal tak jsme vlastně vymýšleli aj zároveň jako architekturu, aby fungovala prostě, aby v Evropě byla jiná než v Americe, jiná než v Austrálii, jiná než třeba v západní, v západní východní Evropa a tak dále. Takže jsme tam měli právě, že jo, v Evropě východní byly takový ty paneláky a, a v, tak a, a, v západní Evropě byly víc takový ty klasicistní domy, jako kdyby, jako co máme třeba tady ve středu města, ale my jsme to tak jako stylizovali, že jo, právě, aby to, aby to nějak odpovídalo. V Americe byly takový ty víc, takový ty větší a prosklený domy a tak. Vymýšleli jsme zároveň i právě, jak třeba skládat ty, ty, ulice jako takový, aby všechny ty mise nebyly stejný, ale zároveň, aby jsme nemuseli modelovat každou misi, pro kterou, na kterou člověk poletí vlastně jako unikátně. Že jo? Takže se právě vymýšlel takový systém, jak skládali se chodníky právě a do toho se zasouvaly ty předpřipravené budovy a taky to bylo složitý jak blázen. No, prostě, a jako, ale docela to fungovalo, no, že prostě si myslím, že to opravdu vypadá docela dobře, že fakt v těch misích to není tak, že by člověk Dvakrát letěl, nebo já nevím, desetkrát do, do třeba východní Evropy a pokaždé to tam vypadalo stejně. Jako většinou jsou tam stejný domy, ale jsou různě u, u, jako právě orientovaný tím pádem ta mise, vlastně ta, to, co se tam děje, má prostě i jiný jakoby, průběh a tak dále. No. Pak si vzpomínám taky vlastně, jedna z věcí, to třeba u toho XCOMu, je jako by součást hry, je, e, tam se vysílají za těma e, ufounama, za těma le, jejich lítajcema strojema se vysílají ty interceptory, vlastně, že jako by takový stíhačky. Já už ani nevím, jestli jsme to omezili nějak schválně, aby to právě nebylo úplně jako opálený XCOM, nebo jestli už na to potom nebyl čas, ale vlastně se rozhodlo, že ten prvek toho, že tam je vyslaný ten interceptor a nějakým způsobem interaguje s tím UFem, že tam jako jakoby chceme mít, ale nebude to vyloženě, že by to člověk nějak hrál, ale vlastně se nadefinovalo několik základních scénářů, co se během toho souboje jakoby může dít. A já jsem vlastně připravil jednotlivé videa, které prostě měly jakoby začátek, prostředek, nebo dva možná prostředky a konec, jako vyústění. A různé varianty toho, a vlastně počítač potom věděl podle toho, že věděl, jak to má dopadnout a jaký je základní začátek, tak si vybral nějaké video které prostě odpovídalo tomu začátku. Pak prostě přehrál několik jakoby vnitřních okamžiků, kdy prostě třeba, já nevím, tam e, ta stíhačka vystřelí raketu na to UFO, nebo naopak to UFO vystřelí na tu stíhačku, pak nějaké výbuchy a takovéhle věci. A pak se zase podle toho, jak to mělo dopadnout, vybralo video z nějaké té knihovny, kterou jsem udělal, které vlastně odpovídalo tomu konci. Takže to byl takový, taky si vzpomínám, jakoby systém, no a to se tam vlastně e, rendrovalo to si vždycky právě, ono to naštěstí nemuselo být v moc velkém rozlišení, protože to vlastně bylo vevnitř ve hře, takže to nebylo žádné jako HDčko. A navíc jsme si nemohli dovolit, protože se to distribuovalo na, na CDčku, respektive možná už na DVD, ale stejně jsme nemohli mít moc velké objemy dat. Takže se to rendrovalo naštěstí jenom v malém bokně, ale i tak to prostě si vzpomínám, že se to rendrovalo vždycky. Člověk přišel, nebo většinou to bylo tak, že když jsem odcházel z práce, tak jsem to dal renderovat, Druhý den ráno jsem přišel a měl jsem třeba větší část té scény hotovou. No. A pak se to potom ještě zpracovávalo a, a zapojovalo. No. My jsme měli vždycky štěstí na to, ten, že jsme mohli začít ten projekt, no to jako peníze byly, a pak než jsme ho stihli dokončit, tak se prostě něco dost fatálně jako počtverečkovalo, když to řeknu slušně. Protože jo, ovečko prostě paráda až... Prostě do toho, když jsme to vydávali a ten distributor prostě v podstatě o to vůbec neměl zájem. Pak prostě jsme pro ně začali dělat UFO a oni zkrachovali, že jo. Prostě tak to tady koupila nebo si to nějak vydávala cenega. potom po vlastního se já už ani pořádně nevím a ty prostě na to neměli ty peníze, že jo, aby do toho investovali. Takže to tak nějak jako právě JR se snažil a nějaký výsledky z toho snad byly, ale ale taky prostě žádný zázrak. No, ale tak jako stačilo to na to, aby po nás chtěli pokračování, takže jako dobrý, no, ale... ale jako pravda je, že na, na, na jako správně marketingované, marketované, nebo jak tomu říct česky, hře jsem opravdu dělal potom až, až v 2K, no, to jako... Tam, tam si o to postarali američani, že jo, ti prostě jako ví jak na to a pro ně nějaký milion dolarů sem, milion dolarů tam není problém, takže ti si prostě zaplatili tam, já už ani nevím, na té trojice, jak on se jmenoval, ten rapper americký, docela známý, že prostě naspíval přímo song do trailerů a my jsme na to dělali animace a já nevím, jestli to byl Snoop dok nebo někdo takový, fakt jako prostě nějaký, velký jméno, no, prostě to... Tak, jako takhle se dělá marketing. No. Jako, co bylo na Altaru skvělé, bylo, že vždycky to byla taková spolupráce, jako jo, že všichni vlastně mohli nějakým způsobem k tomu přispívat. Vlastně každý měl pocit, že opravdu tam nedělá jenom tu lopatu, ale že, že, se do toho, že do toho vdává i ty, ty svoje nápady. A třeba interface, si vzpomínám, dělal Honza Krátký tenkrát, který fakt si s tím jako vyhrál, mazlil se s tím, ale právě taky jako vypadá skvěle díky tomu. Opravdu to má jako skvělý charakter, prostě vystihl to, si myslím, ten, ten, styl jako funguje velice dobře. No. Potom nějak v průběhu té jedničky, Tomáš i Havran vlastně řekli, že prostě už si chtějí dělat nějaké další věci svoje, takže vlastně, když se začala dělat dvojka, tak jsem tu práci potom Tomášovi převzal já. A vlastně ty první koncepty a, a tu stylizaci té dvojky, jsem jakoby ty koncepty těch postav i těch environmentů, tak ty environmenty se částečně převzaly z té jedničky, že jo? protože tam vlastně šlo o to, že ta ufonská biomasa, co tam se začala rozšiřovat na té země kouly, po té jejich invazi, tak vlastně ta byla nějakým způsobem daná, i, i nějací ti mutanti a tak dále. Takže potom vlastně v té dvojce to bylo pokračování, kde se vycházelo z toho designu, co vymyslel Tomáš Kučerovský, tak je pravda, že vlastně tu část těch, těch mutantů a to, čemu vlastně ta část, která navázala na tu ufonskou technologii, nebo jak tomu říct, tu vlastně pořád kreslil Tomáš. Jakoby jo, ty ufony, ty, ty, UFO ty jakoby externista už potom jenom dodával tady ty koncepty, že vlastně ti ufouni, ty jejich zbraně a potom to, čemu se říkalo kultisti té, té straně, těch tě, tě, nepřátelé vlastně, tak to, to, byly jakoby Tomášovi koncepty a Tomášovi nápady. Já jsem tam potom řešil částečně akorát ty stavby a zase to, jako v to, co jsem dělal na té jedničce, ty, ty stavby, které jsem taky jakoby vymýšlel, tak tady v té v dvojce jsem vlastně z těch, z těch ufounů, z těch kultistů jsem dělal vlastně ty jejich základny takový. Zase se to vymýšlelo tak, aby se to dalo dobře skládat a kombinovat a tak dále, aby to nebylo furt monotónní a, jedno, a jednolité. A jinak ty jednotky a, a ty lokace, na kterých se to potom odehrávalo, to jsme zase vymýšleli podle nějakých více či méně reálných věcí, že jo? Tam už ta... už jsme se tolik nezabývali tím, aby prostě jednotlivé lokality na zemi na byly rozeznatelné, protože vlastně ten... Ta hra se odehrává v, v realitě, kdy země je v podstatě zničená, kompletně obsazená tou biomasou, nebo z, já nevím, z nějaké velké části. Takže tam už vlastně nezůstalo téměř nic po politické civilizace, jenom nějaké trosky. Takže spíš jsme se zaměřili, což nám třeba vytýkali u jedničky UFA, bylo, že vlastně v klasickém X-komu byly interiéry, že tam člověk mohl chodit dovnitř, do těch místností, do těch budov a tam nějakým způsobem bojovat s těma. Uh, s těma ufounama a to my jsme vlastně v té jedničce neměli. My jsme měli prostě jenom všechno se odehrávalo venku na ulicích nebo v přírodě. Takže tady právě jsme si řekli, že to měřítko trochu upravíme a nebudeme mít tak velký právě tím, že nebudeme mít tolik věcí už jakoby v těch ulicích, protože tam vlastně žádné ulice nejsou, už tam jsou jenom trosky civilizace, tak jsme se zaměřili spíš na takové ty opuštěné části jakoby měst, jako jsou různé silnice, nadjezdy, podjezdy a třeba právě tovární haly nebo různé takovéhle věci a tím jsme ale tam zase dostali ten interiér, že vlastně jsme opravdu těm budovám dali, že tam byly takový jako generický v podstatě, jak říkám, tovární haly nebo skladiště nebo třeba tam byly, protože vlastně tam byly ty tři frakce, jako byli tam ti kultisti, byli tam ti psionici a kyborgové, a ti psionici měli ty svoje psionické schopnosti získat díky nějakým radiačním působením, takže ti se vyskytovali v okolí atomových elektráren a takovýchhle věcí, takže jsme tam měli třeba tady tyhle ty věci, takže se vymýšleli právě ty technologie, jak prostě udělat ten interiér a jak tam zase dovnitř naskládat různé rozdílné věci, aby pokaždé, když vejdeš do nějaké místnosti z nějaké jiné, tak aby to nevypadalo stejně. Takže jsme zase vymýšleli takovéhle věci a ty koncepty se proto dělali. A pak vlastně se dělali takové ty artworky, aby se mi to právě promovali už od začátku, nebo ne od začátku, ale prostě už nějak průběžně, aby se to nějak takzvaně hypovalo. Tak se vlastně dělali rendry z těch scén, které už jsme jakoby měli vymodelované, nebo s těma postavama, které jsme měli vymodelované, kde už jsme si mohli dovolit trošku víc polygonů, protože přeci jen technologie zase pokročila, takže ty počítače uměly zase trošku víc, tak už ty, na ty modely se dalo dívat relativně zblízka takže jsme je mohli začít používat pro nějaké jakoby artworky, takové jako stylizované. A takže si vybavuju, že jsme to tenkrát vždycky dělávali tak, že jsme měli jakoby v podstatě ne, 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 přímo každý grafik, ale byla snaha, aby třeba každý grafik aspoň jednou týdně vymyslel nebo navrhl nějaký artwork, nějaký plagát nebo něco takového, který by prostě pak někdo jako vyrendroval a, a, vytvořil prostě, aby jsme to mohli házet na sociální sítě, nebo tenkrát ještě v sociální sítě moc nebyly, ale vlastně na naše webové stránky, aby, nebo na takové ty stránky typu, já nevím, bonus web, nebo jak se jmenovaly, tak ty, tyhle ty stránky, které tenkrát jakoby psali o počítačových hrách, no. A takže vlastně se prostě dělalo, dělalo a pak jsme zjistili, že teda že teda e, francouzi zkrachovali <laughs> a a tak se nějak e, a tady já mám si, že tenkrát už pro, to bylo tak, že ta cenega to nějak myslím tady právě měla jakoby pro ty francouze e, distribuovat po Česku a tak ona to nějak převzala ten projekt a rozhodla se, že to jakoby nějak zkusí celosvětově sama a přiznám se zase, že do toho já až tak moc jsem taky neviděl, já jsem prostě tady ty věci moc neřešil, ale nějak se to prostě jako vydalo, sice ne úplně právě úspěšně, protože vlastně po té, co, nebo možná dokonce už těsně předtím, těsně předtím vlastně, než jsme to dodělali, tak protože už právě nebyly peníze, protože prostě francouzi už nebyli, tak vlastně zkrachovali i Altar Interaktiv. A takže jsme krátkodobě získali nějakého takového jako strategického partnera, který nám pomohl se aspoň vypořádat úřady, aby prostě naši majitelé nešli do vězení, jak tenkrát Martin říkal. A, a vlastně se to podařilo prodat za, myslím, za korunu Slávkovi Pavlíčkovi z Bohemky. A ten vlastně potom to tak nějak Teď, já jako tady to mám trošku časově rozházený, protože já jsem vlastně v té době, protože jo, my jsme vybavili si, že to bylo nějak tak, že se mělo vlastně končit na konci prázdnin. Ten projekt byl naplánovaný, prostě dělalo se jaro, léto, pak vlastně už se to dodělávalo, dodělávaly se tam takový ty věci, už právě taky, v podstatě jsme byli téměř bez peněz. A přiznám se, že právě tím, jak uh, ta situace tam byla taková, jako neúplně potom už jako příjemná a tak. Jako, takhle, furt jsme jako byli v pohodě jako lidsky, jo? to fungovalo úplně bez problémů, lidi tam byli skvělí. Ale prostě ta práce, mě už to prostě nebavilo, jak jsem v podstatě furt se snažil jako to tam nějak tlačit a měl jsem pocit, že to jako, jako spíš lidi otravuju, než že bych je nějak motivoval a tak. Dal jsem si call s jednou grafičkou, která u nás kdysi dělala a odešla do tenkrát Illusion Softworks ještě se jmenovali a zeptal jsem se jí prostě, jak hele, jestli by tam nechtěli nějakého grafika nebo animátora a ona řekla, jo, určitě, prostě mluvila jsem tady s naším hlavním animátorem a ten říká všema deseti přijít a promluvíme si a tak, no. Takže já jsem vlastně tenkrát někdy prostě před prázdninama jsem se tam zašel podívat, tenkrát ještě Illusion seděl tady kousek od výstaviště nebo přímo u výstaviště na Hlinkách a potkal jsem se s Tomášem Hřebíčkem, vlastně dnešním, ani nevím, co on tam dneska dělá, ale prostě kluk, který tenkrát měl na starosti, ten, uh, oni tomu říkali jako media tým, protože oni dělali ty hlavní animace, ale dělali i právě ty filmečky a tak. A tak nějak jsme se bavili a on říkal, jo, hele, dobrý, prostě děláme teda v motion builderu, což já jsem vůbec neznal, ale on říkal, hele, jako ty animace, co tady, co tady jako děláš, tak ty vypadají fakt dobře, tak... Uh, jako tě vezmeme a já jsem se s nimi domluvil, že vlastně od 1. září, myslím to tak nějak jako, že prostě po prázdninách, kdy už ten projekt, co jsme dělali, ten to UFO měl být dodělaný, takže prostě půjdu do Ilužnu. No ale bohužel teda UFO se protáhlo, takže já jsem tam vlastně nebyl až úplně do konce, ale jakoby z mého pohledu bych řekl, bylo tak 95% práce hotové, že jo? takže v podstatě už to tam mohlo fungovat bez mě a vlastně v v září, potom, přiznám se, už si ani nepamatuju, co to bylo za rok, jsem právě odešel do Ilužnu a začal jsem tam dělat na, tenkrát mi bylo řečeno, že doděláváme Mafii dvojku. Pak <laughs> se dělala, myslím, ještě 6 let. Ale, no ale, takže jako to UFO prostě tam mě, jediné, co mě tam štvalo, zase to byla ta technika prostě, no, jako už třeba ty modely už měly docela dobrý tvar, už to fungovalo hezky graficky, jako mě se to hrozně líbilo, možná taky, protože jsem to jakoby vymýšlel já tu grafiku z velké části, ale co mě trošičku pak jako otrávilo, protože hol samozřejmě ke konci se ukázalo, že se musí optimalizovat, takže se třeba dost drsně zkrouhly textury, hlavně na postavách. A bohužel i na interfejsu. To znamená, že tam třeba to mě do dneška hrozně vadí, že vlastně když člověk vidí ty postavy, když jsou maličký na herním plánu, tak to je v pohodě, že tam to vypadá dobře, když mají jako malé textury. Jenže ty hlavy, které jsou na tom interfejsu, ty jsou docela velký a tam prostě je vidět, že ta textura je rozmazaná, je to prostě takový... Takže to si říkám, jako, že to se mělo řešit nějak jinak ještě. Kdybych to, jako, hol... asi kdybych tam zůstal do konce a viděl to, tak bych možná byl schopen s tím ještě něco udělat. No, ale bohužel, dopadlo to, jak to dopadlo. No. Takže to je takový jako jediná věc, které možná asi lituju na tom UFU, na té dvojce. Že dopadla tak, jak dopadla, ale jinak si myslím, že to jako byla dobrá hra a, a taky jsme si tam prostě jako vyblbliz, jo, tam, jsme tam měli třeba to animovaný outro a nějaký ty animované věci i vevnitř v té hře. Takže to byla vlastně taková taky první zkušenost. Vlastně intro jsme tam poprvé animovali, tak nějak jako sofistikovaně. Takže to byla taky docela dobrá zkušenost. Vlastně tenkrát se to sice ještě všechno animovala ručně, žádný mockup, ale, ale, jako docela, docela, zábava to byla. No. Takže se renderovalo zase tím stylem, no, zapnu render a jdu spát, protože to už mělo jako fakt docela slušné rozlišení. Takže i když už byly novější počítače, tak stejně prostě to trvalo jako několik hodin nějaká ta scéna. A to ještě tenkrát to nebylo tak sofistikovaný, třeba já jsem právě zase, jak se člověk furt učí, že já jsem prostě třeba nevěděl, jako věděl jsem o tom, že se třeba rendrujou průchody, takzvaně pasy se dělají, že, jo? Že se prostě dělá jako ten jako defaultní nějaký, ten defaultní barva, jako by ta albido, pak se dělá prostě světla, stíny se renderují zvlášť, pak se můžou renderovat třeba hloubka, jako Z-buffer, takovéhle věci, a pak se to dá postprodukčně do nějakého softu, tam se to poskládá a může se to různě tweakovat, a tak dále, hrát si s tím, dodělávají se tam různé efekty a tak dále. No. To já jsem tenkrát prostě neznal, takže já jsem to všechno nastavil v té scéně, v tom 3D. Takže ve chvíli, kdy tam měly být nějaký partikly, tak to samozřejmě ten render totálně zabilo, zvláště když to byl nějaký oheň nebo nějaký dým, který měl opacitu. A, takže se to renderovalo opravdu třeba přes noc. A nejhorší na tom bylo, že když jsem potom k tomu ráno přišel, podíval se na to a zjistil jsem, že jsem něco nastavil blbě, tak jsem to mohl celý přerendrovávat znova, že jo? protože prostě ho jsem to všechno měl zapečený v jednom, v jednom obrázku. Takže to byly takový prostě, jako na dnešní dobu by člověk řekl takový amatérský postupy, ale prostě před těmi, já nevím, to bylo 16 let možná zpátky, to jsme prostě nevěděli, neznali, nikdo nás to nenaučil, internet furt ještě byl takový, jako, že už tam člověk něco našel, ale jako nic moc, no. A... Takže, takže to, no, takže takže takhle jsme dodělali UFO dvojku, No a mezi jako ona, už se potom začala dělat trojka, ale to už jsem vlastně dělal v, v Illusionu. Nicméně si vzpomínám, že vlastně se to tenkrát řešilo, protože eh, jakoby, že tam byla spousta grafiků, eh, zůstala jako v tom, co potom se vlastně přejmenovalo na Altar Games, nebo Altar Game, ani nevím už. A, ale. Že Tomáš Kučerovský jako, nebo ten, nějaká ta direkce artová jakoby, tam vlastně jakoby nebyla. Byl tam, nebo je tam do dneška Olda Kříž, který je jako skvělý grafik, umí nádherně kreslit. A Akorát <laughs> on má takový jako trochu svérázný styl, takže nemyslím si, že to je takový úplně mainstreamový styl, tak bych to řekl. Takže jako i když samozřejmě jako nějaký koncepty taky potom dělal a fakt jako skvělý pro tu trojku. Do toho Afterlightu to nakonec dopadlo tak, že vlastně tak, jak Tomáš Kučerovský pro dvojku, ve které, už vlastně nebyl, ale dělal furt koncepty, tak vlastně pro trojku jsem zase já dělal koncepty, i když už jsem tam vlastně nepracoval a vymýšlel jsem tu podobu těch vojáků nebo těch jednotek na tom Marzu vlastně ty, ty, že jo, ty jejich ty od těch nejlehčích po ty nejtěžší, že jak se tam jako nabývá ta zbroj. A Vím, že třeba Olda právě kreslil potom ty obliče, ty, ty, těch postav, jo? ty jsou vlastně na tom interfejsu jsou vlastně kreslený a tam to právě třeba vypadá moc pěkně a to se mi hrozně líbí a on právě tam ten jeho styl jako funguje úplně skvěle. Zrovna tak vymýšlel nějaký ty ufouny do toho, nějaký ty alieny do toho, do té trojky, a vím, že já jsem tam třeba zase pro změnu dělal nějaké takové ty, že jo, na tom Marzu vlastně měly být taky nějaké základny těch alienů takové, takové organické. Tam se to budovalo všechno na těch platformách, že jo, tam vlastně to bylo taky takový právě systém, protože, jo, my jsme chtěli, aby to prostě bylo, ten, aby ten terén byl jakoby organický, dokonce se na to, myslím, vymyslel i nějaký editor, to už bych kecal ale potřebovali bychom, potřebovali jsme, aby jakoby, ty jednotky se pohybovaly relativně po rovině, aby tam prostě, protože tam to dokonce bylo tak, že, jestli si to vybavu dobře, tam byly vlastně různé úrovně toho terénu a ty byly spojované takovými terasama a ta základna, aby se tam dalo chodit po té základně jak jednoduše, tak já mám pocit, že tam byl problém v tom, že tam nechtěli tam mít žebříky a schody, protože s tím prostě nějaký ten pathfinding a tady tyhle ty věci by s tím mohly mít problémy. Takže se vymysleli takové platformy, takové vlastně jakoby panely, na kterých ty základny jsou postaveny a jsou pospropojované různýma rampama, že jakoby takovýma šikmejma nebo rovnejma. No. A podobný styl vlastně se vymyslel i pro ty alieny, aby to právě fungovalo stejně, aby ta, ten, ta hra neměla problémy s tím to prostě zpracovávat tu scénu. No. Takže, jsem, takže si vybavu, že jsem tam kreslil právě nějaké koncepty na ty jednotlivé komponenty těch ufonských základen. A zase právě, aby to fungovalo tak, že se udělá komponenta a ta se dá různě nějak umistovat, rotovat, skládat a tak dále. No. Jo, vždycky se to dělalo tak, aby se z toho prostě co nejmenšího počtu zdrojů dalo vyskládat co nejvíc variant právě toho, aby ta hra byla zajímavá, ale aby nebyla furt stejná no. a, a, nevypadala furt stejně. A přitom to nestálo moc právě. Takže já jsem tam potom na té trojce udělal spíš jenom takhle externě vlastně a, a kluci si to právě potom už tam jakoby dodělávali. A ta stylizace mě se totiž právě, já jsem si říkal, jako když protože on, já si myslím, že tenkrát kromě mě odešlo ještě pár dalších lidí a jako by já jsem říkal, hele, než se snažit o nějaký realismus, tak, protože to je strašně nákladný a náročný, jako by dělat něco realistického, protože na tom jsou vidět ty chyby a tím pádem člověk musí dělat věci tak precizně, aby to prostě vypadalo fakt realisticky a to zabere čas. Jo, tak jsem říkal, hele, dejte tomu stylizaci, vymyslíme nějakou stylizaci, která bude jednoduchá, bude taková, navíc tím, že to bude novější, tak to bude i třeba přehlednější v hratelně, že prostě bude víc poznat, jaká je jednotka, kde a tak dále, protože to třeba byly někdy problémy, jak v jedničce, tak ve dvojce, že tím, že to bylo takové jakože realistické, tak se tam občas ztrácely ty rozdíly a člověk nám musel poznat dobře, co třeba ten člověk drží za zbraň, ten voják konkrétní, nebo jaká je typ jednotky to je, nebo se ztrácel někde v, tý, v, tom herním plánu. No. Takže tady právě jsem právě navrhoval, aby to prostě bylo fakt graficky stylizovaný, hodně jako výrazně, což se podařilo. A myslím si, že to jako vypadalo a dopadlo to docela dobře, no, ta, ta trojka. Aspoň teda, jak říkám, z toho grafického hlediska. Takže to je moje zapojení potom do té trojky. No a ještě někde mezi tím teda byl ten vision. Nebo? Na tom visionu se dělalo nějak tak jako paralelně minimálně ze začátku si myslím, že to asi tak bylo právě, protože my jsme jako by měli dost už grafiků právě, už z toho, už z toho OVčka nabírali se další. A neměli jsme ještě právě na tom UFU to moc jakoby rozjetý, takže se vymýšlel, vymyšlel se tady tenhle ten vision a je pravda, že na tom, jako bylo na tom hodně práce jsme udělali, no, tam vlastně uh, Kromě toho, že, jsme, že, byl teda vymyšlený absolutně skvělý příběh, podle mého názoru, který zahrnoval prostě cestování časem a takovéhle věci, to bylo fakt jako skvěle, skvěle vymyšlený, tak jsme právě měli tu, tu, animační technologii, která na svou dobu byla prostě něco jako bych řekl, hodně nadstandardního, ne úplně novátorského, protože že od dneska je úplně normální, že se blendují animace mezi sebou podle toho, jak je potřeba, aby něco konkrétní postava dělala. Ale tenkrát se prostě akorát přehrával prostě walk cycle, run cycle, střelba nebo něco takového. Maximálně se třeba jakože mířilo. A to je všechno. No a my jsme právě jako vládě chvátil, vymyslel vlastně ten systém toho, že ta postava opravdu bude interagovat s tím terénem, takovým způsobem, že prostě když někam půjde, tak vlastně ona si tam opravdu vnitřní jako logika jí tam opravdu kladla stopy na ten terén podle výšky a vzdálenosti a tak dále. A ta postava do těch stop opravdu dávala nohy, protože prostě měla knihovnu pohybu, která byla nachystaná na to, že měla různé délky kroku, měla různé výšky postojů, levá noha nahoře, pravá noha nahoře a ještě v různých výškách. Měla i různé výšky, jakoby, jestli jde v příjmeně, jde přikrčeně, mezi tím to dokázalo blendovat. Pak jsme tam měli třeba právě, když měla překonávat různé překážky, tak měla právě zase knihovnu pohybů na různé výšky překážky, přičemž ona dokázala mezi nimi zase upravovat tu, tu, tu animaci tak, že když měla postava vyskočit prostě přes na zeď, třeba která je, já nevím, 2,5 metru vysoká nebo 2 metry vysoká tak opravdu prostě, když byla dva metry vysoká, tak se odrazila trošku míň a skončila rukama na dvou metrech, vytáhla se, vyřelezla. Když byla dva a půl metru vysoká, tak se odrazila víc. Jo, prostě fakt to, a když byla dva metry třicet pět, tak prostě něco mezi tím. Jo, nebylo to prostě takhle naflákaný, bylo to fakt docela jako sofistikovaný, to stejný soubojový systém, kdy vlastně my jsme měli různé typy útoků, prostě seky, od prostě zprava zleva, ze zhora, ze zdola nějakým způsobem. Měli jsme bloky leva, prava, bylo to takový ty klasický a zase různé výšky. A ten, ten, třeba ten šermířský souboj opravdu probíhal tak, že prostě ten útočník si naplánoval, že prostě sekne, já nevím, ze zhora do, směrem dolů, zprava. A ten obránce, pokud to vyhodnotil ten program tak, že se má ubránit, tak prostě věděl, že tam má dát prostě animaci, která ale třeba právě nemusela být úplně přesně, mohlo to být zase nějak nablendovaný, takže to opravdu vyblokovala a ten útočník ve chvíli, kdy se setkali ty zbraně, tak opravdu ta zbraň se ohnula fyzicky, fyzikou, tam prostě byla kolize a ta animace se začala přehrávat jinak, prostě byla tam reakce na to, než než že by nějak jako promáchla nebo něco takového, nebo kdyby zasáhla právě, že to opravdu bylo to fakt hodně sofistikovaný, takže si myslím, že to jsme dost jako tenkrát předběhli dobu. Grafika vypadala taky jako na můj, na můj vkus jako velice dobře. Tenkrát se vlastně Tomáš Kučerovský zase zapojil a, a, nakreslil fakt jako nádherný artworky, koncepty a, a nám se to podařilo podle mě docela věrně převést do toho 3 d Taky i ten environment jako vypadal docela hezky. a, a jako fungovalo to moc pěkně, no, ale bohužel prostě nabízeli jsme a neprodali jsme, no, takže hold právě se skončilo u toho UFA a, a pak u, u dalších projektů. No. Pak vlastně totiž, jak jsem říkal, když jsem odešel e, na konci dvojky do, do Ilužnu, tam jsem byl asi jenom rok, necelý dokonce možná, no možná ten rok to byl, protože jako, tam to bylo skvělé, že jsem se naučil dělat v motion builderu, naučil jsem se dělat s mockupem, paráda, jako, to bylo to, ale jedna z věcí třeba, co právě byla trošku jako by, problematická, byla, že v té chvíli, kdy já jsem tam přišel, tak mám pocit, že zrovna e, vyšel nový Xbox. A oni všech, celý to, to, co dělali, dělali na starý Xbox. Tím pádem vlastně v podstatě nový parametry pro všechno. Grafika, prostě i ty animace. A hlavně <coughs> jakoby uh, software, že jo, prostě ten kód a tak dále, takže se to všechno začalo předělávat. Takže uh, vlastně všechny ty věci, všechny modely a tady tyhle se v podstatě nějakým způsobem museli jakoby upgradovat. A já jsem tam byl v té fázi právě, kdy si vzpomínám, jak tam právě, jak, že jo, byla ta, ta Xbox jednička, nebo jak se jmenoval ten první. My jsme to dělali prostě toto, toto, toto a jednoho dne takhle nějak právě v létě e, nebo na jaře to bylo právě, tam přijdu a na, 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 chodbě prostě leží krabice, spousty krabic a říká, co to je? To jsou devky ty pro nové Xbox. A říká, no to je, počkej, a co to znamená? No to znamená, že to budeme všechno dělat znova. <laughs> Takže v podstatě, a to bylo tak jedna z těch věcí, co jsem si říkal, hele, tak <laughs> co tady dělám? Já třeba si vzpomínám, když jsem tam přišel, tak ta mafie dvojka měla úplně jiný začátek, než jaký uh, měla ve finále. Měla, myslím, tři konce a to všechno se prostě různě měnilo, předělávalo, upravovalo, vyhazovalo, znova strkalo zpátky, předělalo a pak zase vyhodilo. Jo, takže jako třeba si vzpomínám, když byla, že on, Mafia 2 začíná v té Itálii vlastně jakoby za druhé světové války, kdy ten Vito je tam jakoby s tou, s tou jednotkou nějak vysazený a, a jdeš tam takovou tou, takovým tím schodištěm bokem někde. Ne, vlastně právě ne, ne to nezačíná, ono to začíná už na tom náměstí. To je právě ono, já už jsem úplně zmatený, protože původně to mělo začínat tak, že ty jsi měl jednotku, která byla vysazená prostě někde v krajině v Itálii, měli jste se dostat do toho města, ale tajně, protože jste měli zraněného člena toho oddílu, měla vás, jako místní nějaký partizáni vás tam měli propašovat někudy k nějakému dědovi, kde se měl postarat o toho zraněného, a pak teprve člověk měl dojít na to náměstí, respektive, já už nevím, jak to tam přesně bylo, ale pak tam nějak bojovat právě s těma, s těma Němcema, co tam, to ta scéna, kterou to tam vlastně začíná. No. A pravda je, že oni potom jako přišli s tím, no a vlastně na začátku v té hry by člověk měl jako se naučit ovládat postavu a mechaniky tak, jak pak v té hře bude hrát. Že jo? To znamená chodit, střílet, krýt se a já nevím co. To je blbost, abys tam prostě na začátku seděl na nějakým nákladáku a chodil nějakýma uličkama a snažil se skrývat, když vlastně nic takového pak v té hře, celé hře dělat nebudeš. Takže vlastně jsme měli namokapovaný prostě tuny animací částečně už zpracovaný a zapojený a to všechno právě říká, ale jako vlastně to tam nepotřebujeme, no, tak tak se to nepoužilo. Dělali se testy, prototypy, což jako na jednu stranu mě bavilo, jako jo, protože minimálně ten první půl rok to bylo skvělý, protože jsem si to fakt mohl ošahávat, zkoušet a tak dále. A, a fungovalo to tam jako skvěle a, a Tomáš Hřebíček jako jako prostě fakt to tam jako věděl, co a jak a jako euh, naučil jsem se od něj hodně, ale prostě po roce, když prostě řekli, no a teďka zase ještě musíme tohle a bude se předělávat tohle a musíme to znova, A jsem říkal, na to kašlu, <laughs> takže a tenkrát za mnou přišel Vláďa s tím, že vlastně se domlouval s Pavlíčkem, že bychom teda zkusili něco nového pro Bohemku, nebo takhle, on přišel s tím, že Slávek chce, aby Vláďa pro něj dělal a Vláďa řekl, hele, nechceš tam mít prostě se mnou, Slávek mi nabídl, že prostě nám nechá udělat něco a já jsem si řekl, že bychom udělali rybičky dvojku. A já jsem řekl, jo, paráda, prostě rybičky, to je kult, že jo, to je prostě skvělá hra, to prostě něco takového, na něčem takovým dělat. A to je v podstatě druhá nejlepší hra, na který jsem dělal, si myslím, rybičky dvojka. Protože to opravdu, to jsme byli fakt malý tým, prostě bylo nás, já nevím, Vláďa, já, pak jsme nabrali ještě jednoho grafika, ještě a byl tam, teď se, abych nekecal, jestli tam byl ještě, byl tam jeden designer, jako externě, který navrhoval potom ty místnosti vlastně, který se tam hráli a teď si nejsem jistý, jestli tam byl ještě nějaký programátor, myslím, s náma, abych nekecal, jo, takže řekněme pět lidí vlastně na tom dělalo a dělali jsme to přibližně rok a opravdu jsme to stihli udělat, Přesně tak, jak jsme to vymysleli. Dokonce ještě nám na konci zbyli trošku nějaký čas na nějaký bonusy a takovéhle věci. Takže to je zároveň můj nejúspěšnější projekt v tom smyslu, že jsme opravdu od začátku do konce jsme na tom dělali, věděli jsme, kolik toho musíme udělat a podařilo se nám to opravdu stihnout a udělat. No, jako pravda je, že to samozřejmě třeba pro mě to znamenalo, protože jsem, já jsem takovej ten typ, který jako ne vždycky dělám optimálně a dost rychle, takže já jsem tam častokrát jako zůstával i díl prostě ne klasických 8 hodin, ale zase protože to byl prostě projekt, který mě bavil, tak mě to nevadilo a viděl jsem, že to fakt funguje a má to smysl. A... No, takže na tom bylo jako hodně, hodně srandy a zábavy a zase jsem se na tom naučil něco dalšího, že jo? protože tam se dělali takový ty animovaný intra, který jsem dělal vlastně, to se modelovalo, rigovalo. Poprvé jsem si tam zkoušel vlastně lip sync, to znamená vlastně animaci na, na voice který jsme prostě měli, který jsme nabrali tady s hercem, a co jsme si pozvali teda z Prahy, ale jsou to jako rodilí američani nebo angličani. A takže to bylo taky takový jako, jako zábava, no. Okay. Holy fish! <laughs> Holy fish, Batman! <laughs> a na to, jak je to právě, byl to malý projekt, ale prostě zase říkám, no, skvělý. A, a pak vlastně ten, pak vlastně se vymysleli jakoby dva další projekty, který se navrhovali Slávkovi, jako na čem by se mělo dělat dál. A jeden z nich byl Valhala. A upřímně řečeno, ten druhý by se měl líbil teda víc. Já ani nevím, jestli on měl nějaký název pracovní, ale v podstatě jakoby do jisté míry by se dalo velice jako obloukem říct, že to je něco, co se dneska jmenuje League of Legends. Ale vládě s tím přišel prostě o několik let dřív, že by něco takového mohlo být. Ale Slávek tenkrát řekl prostě, zkuste Valhalu. No, takže to dopadlo jako, jako, bylo to taky zajímavé, zase prostě zase něco úplně nového, protože tentokrát už jsem měl zkušenosti s mokapem, takže jsme vlastně a díky tomu, že Bohemka má mokap v Nížku, tak jsme ho měli k dispozici a tam třeba na co vždycky vzpomínám, co byla velká zábava, protože ve Valhale kromě lidí jsou i koně, tak jsem si domluvil prostě přes známý že přijedeme do mnížku, přivezeme tam koně a mokapovali jsme koně. A to byla fakt jako sranda. To vždycky říkám, až tam jsem pochopil, co to znamená, když někdo říká, že se potí jak kůň. Protože e, my jsme měli že jo, dostat markry na koně, to není úplně jednoduché, takže e, nakonec to dopadlo takže že jsme vlastně měli v podstatě vteřinový lepidlo klasický, ale teda ne klasický to, co se používá jako normálně jako v dílnách a tak, ale měli jsme od veterinářky nebo od veterináře prostě jsme sehnali veterinární lepidlo, který se vlastně používá, vlastně když veterináři častokrát, když operují, tak místo toho, aby šili, tak ty rány potom lepí. Protože to je prostě jednodušší, praktičtější a něco. A ve skutečnosti, jak jsem se potom dozvěděl, tak vlastně tenhle ten styl, nebo tahle technika se třeba používá, používají i vojáci, když jsou někde v poli a nemají čas prostě zašívat nějakou ránu, tak se to lepí právě tady tím letím lepidlem. Takže my jsme prostě vzali ty markry, vteřinovým lepidlem jsme je prostě nalepili na toho koně, na nohy jsme teda e, tam dali nějakou jako, jako, bandáž, prostě, protože tam to šlo, že ho namotat, ale prostě dát koněvi na, hřeb, hřbet nějaký, jako opásat ho něčím a tam dát markry, to nešlo. Tak jsme prostě normálně vzali vteřinový lepidlo, nalepili jsme mu to tam a a jako fungovalo to docela dobře, akorát právě se ukázalo, že ten kůň fakt párkrát, já nevím, třikrát, čtyřikrát se jenom tak jako prošel v podstatě po té stage, po tom okapu a byl úplně mokrej. On se fakt potil úplně neuvěřitelným způsobem a ty markry začaly odpadávat, protože prostě nebyly dělaný na tohle z toho, respektive prostě ta srst po té srsti, jak to tam nějak navlhlo, tak to tak to jako nebylo úplně jednoduché, no ale jako podařilo se nám to nakonec nějak je tam jakoby dodržet, udržet a pak jsme nabrali jako poměrně hodně slušnou knihovnu pohybů, prostě otáčení s koněm a měli jsme tam kluka právě, který měl meč a kopít, protože jsme vlastně do té valhaly, že potřebovali jakoby útoky na koni, z koně dolů na pěšáky. Takže jsme tam okapovali spoustu, spoustu tady těchto těch věcí. A spousta z nich se opravdu potom v té hře použila, nebo v tom, v tom technickém demu, co jsme vlastně udělali. A, a, byla to jako dobrá, dobrá zkušenost. No. Pak jsme ještě takhle zkoušeli mokapovat psa, a to už teda nebylo tak jako jednoduchý. Nebo paradoxně na tom psovi ty markery nebyly tak, takový problém, ale potom to zpracování těch dat nebylo úplně jednoduchý. Ale, ale, toho koně jsme fakt jako použili do, těch, do toho technického doma, co jsme dělali. No. A jako ten koncept té val, Valhaly jako nebyl špatný, bylo to takový jako zajímavý. V podstatě mělo jít o jakousi jakoby, že na herní konzoli, které, šlo o to, aby se dala nějaká strategie ovládat gamepadem což jako není moc jednoduchý, že jo? protože prostě, když má člověk tu myš, tak tam může klikat a posílat a tak dále, ale nějakým tím kurzorem tam jezdit šipkou někde, to prostě není ono, takže vláda vymyslel ten ovládací systém takový, že vlastně jak jsou na, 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 konzole, jsou ty tlačítka, respektive předu, tady jsou takový ty čudliky, tak vlastně, že to tím ovládal celou armádu, ale vlastně ji měl rozdělenou na ty křídle, jako levé křídlo, předek, levé křídlo, zadek a to bylo vlastně, stačilo ovládat, vlastně zmáčkl člověk ten ovládací prvek, který byl přiřazený k tomu jednotlivému úseku té, té, armády a pak jenom dal povel vpřed, nebo naopak vzad, nebo něco takového, nebo jako útok nějakým tím předefinovaným tlačítkem. Takže se to vlastně hrálo v podstatě, jak kdyby člověk hrál nějakou, když to řeknu, mlátičku, prostě jako nějaký, ale, ale vlastně ovládal armádu celou takhle. No. A měli jsme tam vymyšlený takový různé techniky, že Člověk si to jakoby může vlastně naplánovat dopředu, co ty armádní jednotlivé skupiny mají dělat. A pak tam vlastně byla vymyšlená nějaká taková jakoby umělecká kamera, která měla lítat po, té, po tom bojišti a měla ukazovat nějaké zajímavé detaily toho boje. A jo, protože jo, ten, ta vnitřní logika, jakoby toho, ten engine věděl, co se tam na tom poli děje, a měli jsme tam vymyšlené nějaké zajímavé interakce, kdy prostě, já nevím. Potom tam by třeba byly draci, že ten drak tam bude prostě chrlit oheň na nějakou jednotku, takže na to uděláme záběr kamerou. Vlastně měli jsme nějaký vymyšlený jakoby knihovny pohybů pro ty kamery, aby to prostě vypadalo cinematicky, aby to bylo takový, jako že to vtáhne ty, ty hráče do děje. No ale prostě udělal se technický prototyp a, a tak nějak to v podstatě jako umřelo. No. Takže Vláďa pak vlastně odešel, mezi tím už založil si to svoje CGE a... a já jsem tam pak ještě zůstal nějakou dobu. Vlastně jsem dělal na armě trojice. nebo kolikátka to byla, jsme vlastně prostě animovali nějaký jakoby ty nové animace a ještě pro, tenkrát ještě byla Bohemka v Austrálii, která myslím měla na starosti jakoby v podstatě pro armádu nějaký věci, tak jsme tam animovali nějaký takový ty jako si vzpomínám, jak už nevím, co to bylo, to měl být na nějaký jako zásah tazerem nebo nějakým nervovým plynem nebo něco takového, tak jsme měli takovou knihovnu pohybu, tak a byli tam vždycky ti, ti, kluci z Austrálie neměli mockup, takže oni nám vždycky poslali video, kdy si stoupli a zahráli to, co chtěli, aby my jsme zanimovali. Takže tam právě si vzpomínám, jak tam prostě na tom videu byl nějaký týpek, a dělal, se takhle se tam třepal. <laughs> tak jo, tak jsem si namarkroval, jsem se, šel jsem do mníšku, tam jsem se takhle třepal a pak jsme tam prostě nějak zanimovali a, a poslali jsme jim to. No. A, jako je fakt, že třeba v té Bohemce tam zase bylo skvělý, tam jsem se potkal se Štěpánem z Mokapu vlastně, který to tam měl na starosti a ten to je prostě taky prostě nadupaný borec, který třeba vlastně pro armu vymýšlel ten rik toho vojáka vlastně, co je ve hře ale tak, aby se s ním právě dalo pracovat vlastně jakoby z těch mockupových dat a aby to fungovalo pro tu hru, tak on vlastně měl fakt velice sofistikovaně udělanou postavu, která vlastně na sobě měla všechny na zbraně, na správných místech, v různé ty asety, všechny ty různé věci, co ta postava vlastně v té hře může mít. To znamená, že když prostě my jsme věděli, že má udělat nějakou animaci, já nevím, plácnu, sundat zbraní ze zad, vystřelit, nebo přejít do, do idlu, pak zase z idlu zbra zbraň na záda, tak jsme prostě měli knihovnu post, který prostě byl přesně daný, měli jsme právě tu, tu zbraň, jsme tam měli, věděli jsme, že když prostě chceme předat, tak tam byl prostě na to nachystaný constrain. Jo, to bylo fakt jako, jako vymazlený v tom směru, že jako opravdu, my jsme se mohli soustředit opravdu jenom na tu animaci samotnou. Vlastně nemusíme jsme řešit žádné technické právě věci, jak to tam jakoby nějakým způsobem technicky řešit, aby ten software, který my jsme používali, ten Motion Builder, uměl to, co potřebujeme, protože to taky není jakoby jednoduchá věc. No, no nicméně vlastně dělali jsme na té na tý armě a upřímně jako jsem mě ta arma nějak zvlášť jako nebavila, prostě jako to, takový tady ty, ty realistické věci, kde právě se řeší prostě 20 různých druhů chůze, prostě v kleku, v dřepu, v tomhle tom, tohle se zbraní takhle, se zbraní jinak. To jako nebylo úplně to, co by mě nějak naplňovalo. A v té době se mi zase znova ozvali, tentokrát už 2K se to jmenovalo, už na Illusion Softworks, Tomáš Řebíček mi právě psal, hele, jako teď to nechceš jako zase se k nám vrátit a tak. A tak jsem tenkrát se... Uh, já mám pocit, že to tenkrát bylo nějak na dvakrát. Že tenkrát jsem se setkal s Petrem Vochoskou ještě a on právě říkal, hele, jako to dělal jsi tady u nás a Tomáš tě pochvaloval a tak, tak pojď, my tady potřebujeme teďka, už končíme, <laughs> doděláváme, prostě potřebujeme tak půl roku to bude a máme tady spoustu jakoby animací, které potřebujeme ale udělat, jakoby, uh, že dělali Mafii dvojku a tam vlastně je spousta věcí, tam se to odehrává ve městě a prostě to město musí žít, jo, tam se něco musí dít a oni říkají, my máme tady prostě lidi, co animují ty postavy, máme tady lidi, co animují jakoby ty filmečky, ale potřebujeme nějak oživit to město. Máme tady animátory, co sedí v Praze a Máme tady pár animátorů v Brně a zároveň jsme sehnali, jakoby, protože těch animací je moc, tak jsme sehnali ještě jakoby outsourcing. Prostě máme lidi, nějaký lidi prostě ze zahraničí. A potřebujeme někoho, kdo by to ale jakoby nějak koordinoval, protože prostě jako je toho moc a ti Pražáci to nestíhají, tak potřebujeme někoho tady v Brně, protože zároveň tady v Brně se to zapojuje a tak dále. Já jsem říkal, ah, jako dobrý, dobrý, uvidíme, ale já ještě teďka, a to bylo myslím v době, kdy jsme právě ještě nějak dodělávali tu Valhalu, takže jsem říkal, jako ještě, ještě to, jako uvidíme třeba za půl roku nebo tak nějak. No. A pak teda prostě Valhala se neudala a, a ta arma prostě jako, jako, skvělá hra, ale prostě jako zase vojenský simulátory mě nějak moc nebrali a, a díky jako na mokapu jsem se zase zdokonal díky prostě spolupráci se Štěpánem a, a díky prostě těm věcem, co jsem dělal Motion Builderu, jak jsem si říkal dobrý, tak jako třeba to v tom 2K zvládnu, no. Takže vlastně jsem se vrátil do 2 která už to v té době seděla uh, v tu, tam v, ve Slatině. A začal jsem dělat vlastně na jakoby skriptových animacích a na hm, hm, animacích pro to město, jako kdyby na Mafii dvojce, no. A jak se ukázalo, jako půl roku před doděláním to nebylo. Abych nekecal, myslím, že čtyři roky jsme, jo, dva možná jenom, ale no prostě, uh, jako, ale zase zase jsem se něco naučil, jo, protože tam ve skutečnosti šlo o to, že oni vlastně neměli člověka, který, jo, designéři tam vymýšleli různý ty mise, co se tam děje prostě v té v hře, co se má dít a pro ně potřebovali, aby tam adekvátně tomu se dělo něco v těch scénách, kterými ten hráč prochází. Takže, přišli designéři, tenhle ten má, že hele, já mám tady na starosti, a nevím, třeba tam byla ta, je tam ta mise, kdy, kdy ten Vito jde s, s, Joem a ještě s jedním týpkem jdou vystřílet nějakou továrnu na cigarety nebo na něco takového, nebo, nebo, nebo na alkohol. No a takže on říkal, hele, takže potřebujeme prostě, a teďka mi začali popisovat tu misi a tady bude stát tenhle člověk a bude, měl by dělat něco takového, aby ty tam mohl potom to. No a tak jsme to sepisovali dělali a dělali si anim prostě a fakt se to začalo takhle jako plánovat a tak, takže to bylo skvělé. To jsem do té doby taky moc jako nedělal. Že jo? Já jsem dělal ty herní animace pro tu Valhalu, ale jako vlastně jakoby animace věci a takové věci a, ty návaznosti, posloupnosti a vlastně spolupráce s designerama. To jsem moc neznal. Takže jsem jako díky tomu zase se naučil něco nového, no a začali jsme řešit tyhle chty. prostě dělali se mokapy, něco jsem si dokonce i sám zahrál, na něco jsme měli herce. Pak jsem to právě posílal v těm outsourcerům, prostě pak jsem to od nich dostával. Pak jsem si znovu roval vlasy, prostě posílal jsem mi to zpátky, prostě s takovýmhle až to sama připomínek, oni mi to zase posílali zpátky. Já už jsem to pak většinou udělal tak, že jsem si říkal, hele, než to sepisovat znova, zase jim to posílat, zase čekat a pak zase psát další feedback, tak prostě dobrou třetinu těch animací jsem potom dodělával sám už potom, ale tak to většinou bývá, že jo, prostě ten outsourcing jako je podle toho jako to, no, jako někdy je dobré, někdy není, ale stejně jako velkou část, nebo část těch animací, stejně člověk ještě pak in-house na to musí šáhnout a nějak to dodělat. Jo, pak, pak teda byly ty Právě do těch misí a tak dále, tam se fakt dělali spousty právě tady těch animací, jako jo, jak to prostě procházíš, co tam máš vidět. ty to, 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 to. Taková ta uh, asi nejznámější je právě ten úplný začátek, kdy ten Vito se vlastně vrátí z té války a prochází tou uličkou v tom městě, jak to tam žije. Jo. Tak právě to bylo ono, že jako, je, musíme tam prostě narvat co nejvíc věcí, aby to prostě vypadalo, jako, že to žije a že to je jako, že to lidi chytne a vtáhne je to, takže se tam prostě dělali takový, ty tam si pamatuju, jak je tam, tam je jedna scéna, jak tam nějací dva týpci hážou sněhovou kouli někam nahoru do okna a tam se vykloní ženská a nadávají a oni tam na ní hulákají a tak. A tak se prostě e, tam vlastně se na mokapu se konstruovalo prostě takový rám, aby jsme tam měli, aby se mohla ženská vyklonit z okna a, a pak, když si šel to uličku a podíval se z nahoru, tak ona tam skoro není vidět, ale prostě animace tam je, jako je to fakt precizně tam udělaný, opravdu tam všechno funguje a tak dále, jako to jsou takový, jako tam, co se mně líbilo na tom, jako v 2K, že tam opravdu jako bylo vidět, že ta produkce, jako že jim fakt záleží na tom, aby to tam všechno bylo jako co nejlíp udělaný, nejkvalitnější. To jako, jestli potom třeba nakonec se to tam vůbec nepoužilo, nebo to někde bylo nějak nemoc vidět, toho byla druhá věc. Ale jako produkčně tam opravdu jako, jo, ten mockup skvěle vybavený, perfektně prostě. Ti, ti, kluci, co tam na tom dělají, prostě jako fakt ty data vždycky, když se čistili, když jsme dostávali a třeba to byly jako docela složitý jako věci, jo, že tam bylo několik postav naraz, který se navzájem stínili prostě a bylo to fakt docela prasácký. Každý, kdo dělá s mockupem, tak ví, že prostě tohle co je vždycky jako peklo to čistit a nebo dokonce koncertu rovnou řekne tohle, ne, prostě to udělejte nějak jinak nebo, nebo to vymyslete. Tak oni fakt prostě jako pucovali, to čistili a ty data, prostě, co jsme z toho dostali, fakt se dali použít, že to nebylo žádný, že by prostě najednou člověk udělal ruka takhle. Jo, takže jako, jako to bylo, to bylo dobré. No. Tam, tam fakt jako ta, ta profesionalita ta tam, ta tam, byla no, v tomhle směru, v té produkci. A po několika letech teda jsme nakonec tu Mafii dvojku dodělali a pak vlastně mezi tím, jak se, jak se dodělala, tak e, tam byl na herní animace tam byl Michal Mach, se jmenuje. Taky skvělý animátor, prostě spoustu věcí jsem se od něj taky naučil, protože on vlastně vymýšlel ten herní systém těch animací daleko sofistikovanější, než třeba co já jsem vymýšlel pro Valhalu nebo něco takového. A ten odešel a říkali, hele, potřebujeme někoho na herní animace. Tak jsem prostě z těch skriptových, které se tomu trošičku podobají, že tam nějaký systém taky musí být, tak jsem začal vymýšlet ty herní, začali jsme spolupracovat tam s programátorama, začali jsme vlastně, vymyslel se nový animační engine, celý systém, e, přecházelo se na, na nový, prostě na, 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 ten havok. Takže se začaly dělat ty animační stromy různý a takovéhle věci. Zase jsem se prostě díky tomu něco naučil, protože ta trojka třeba ta taky, jo, ta prošla tolika iteracemi, a ta na začátku to měla být úplně jiná hra. To, to vůbec nemělo nic společného s tím, co se nakonec vydalo, ta první trojka, co se jako podle těch konceptů, podle toho designu. Takže je jako, to je jediné, co tam bylo trošku takový, jako by byl, no, že tam se opravdu, já jsem byl, že z Altaru jsem byl zvyklý, že se dělalo na první dobrou. Prostě to, co se udělal, se, se zapojilo a to tam muselo fungovat. Tady v tom 2K opravdu to prostě půl roku práce. Přišla nová konzole, všechno znova. Pak právě dalšího půl roku práce, máme nový design, všechno znova. Takže to nebylo úplně jako, jako dobrý. No. No pak teda se po, já nevím, roce a půl, jako došla američanům trpělivost a řekli prostě ne. Vyhodili půlku lidí, zavřeli pražskou kancelář a, a celý to odstěhovali do Améru. A tady nechali vlastně jenom filmečky, jako kdyby ty kacénový animace, což zase takže já jsem odešel z těch herních Oni teda původně jako říkali, hele, pojď, prostě budeš uh, animovat v San Francisco. Ale protože tenkrát, že jo, prostě uh, jsem měl, manželka tady měla prostě práci a co by dělala tam a, a navíc uh, jsme vlastně, to už bylo, že jsme měli dceru na cestě, tak jako jsem říkal, že já tady potřebuji být prostě tady, takže jsem zůstal tady. No a přešel jsem vlastně na ty filmečky a, a začali jsme Uh, ještě už jsem vlastně začal spolupracovat s Tomášem Řebíčkem, který má na starosti ten média a začal jsem tam jakoby šefovat těm animátorům na ty, na ty scény. Takže se prostě zase řešil mockup tady, teda tentokrát tady už byl potom jenom takový ten podružný, protože tím, že vlastně Mafia trojka uh, se designovala se v améru, hlavní věci se jakoby dělali v Ameru, tak tam měli i toho herce, vlastně už se dělal ten jako ty 3D scan, vlastně se, ten obličej se dělal jako podle reální postavy, takže i ti herci vlastně byli američani, a aby tam se dělal lipsync a voiceover a tady tyhle ty věci. Na to naš, ten mockup, co tady má tu Kate, na to nebyl připravený, takže se vlastně všechno mocapovalo v San Francisku že párkrát jsem se tam taky podíval, ale primárně to tam dělali prostě oni a posílali nám data, my jsme to tady vlastně zpracovávali a, a zase nová zkušenost prostě jak se dělají vlastně filmy, jak se dělá jakoby filmová animace, že jo, prostě mockupy, zpracování, zapojení do té 3D scény, všechny ty environmentální věci, aby tam fungovaly právě různý jako spousta, spousta nových věcí, akorát problém je v tom, že, zase, že to trvalo plácnu 4, 5, 6 let, já nevím, jak dlouho se dělala na Mafie Trojka. A pro mě už to potom po těch čtyřech letech prostě bylo, že jsem vlastně už jenom plánoval, prostě kolik dat musíme mít do kdy zpracovaných, prostě kdo to, aby to, jsme to stíhali, to, aby nám dodali asety. Já už jsem vlastně potom ani pořádně neanimoval, a to mě fakt nebavilo. Jako. Já jsem si říkal, prostě mě baví jako něco dělat a ne plánovat a rozdělovat a kontrolovat práci. Takže vlastně, když se dodělala trojka, tak jako objevily se nějaké nové projekty, že jo? byly tam nějaké nové koncepty a tak, který zněly jako velice zajímavě. Říkal jsem si paráda, to bych možná zkusil. No nicméně, bohužel, nejdřív byl odejít jeden šéf studia, pak dokonce celý šéf 2K odešel nebo byl odejít a ty projekty nějak prostě umřely. Já jsem si říkal na to kašlu. A v té době jsem vlastně, občas jsme se potkávali s vládou vždycky tak jako na narozeniny, na nějaký akce a tak přátelský. A tak jsem se ho právě ptal, hele, jak jste na tom, protože já jsem vlastně celou tu dobu, i když jsem dělal prostě ať už v altaru, nebo v Bohemce nebo vlastně potom v Tukej, tak jsem e, občas vypomáhal e, jako klukům v tom CGE, že když potřebovali nějaký koncepty, nějakou grafiku a nějaké takovéhle věci. Tak jsem jim dělal nějaký skici a takové lety, nebo vlastně jsem třeba e, ta jejich jakoby druhá se dá říct hra CGE, první CGE, Galaxy Tracker ta deskovka, tak vlastně to jsem dělal grafiku, ještě jako ve 3D, jsme to všechno modelovali, tak aby to tam nějak fungovalo, to vlastně jsem dělal a pak pro druhou hru Space Alert jsem vlastně dělal ten herní plán taky vlastně jako ve 3D, jako model a tak dále, takže furt jsme byli v kontaktu a, občas jako říkali, hele, potřebovali bychom nějakou vizualizaci nebo něco takového, no a tak jsem prostě, jednou jsme se takhle potkali, tak jsem se optal, jako vy jste vydali ty krycí jména, že jo? Ano, jste v balíku, že? Jo, <laughs> no, si. Tak už byste si mě mohli dovolit, že? <laughs> že byste mi zaplatili, abych šel k vám. A v podstatě ne, ne takhle samozřejmě to nebylo, ale tak vzhledem tomu, víš to, tak jako, že jo, já jsem dělal v té době už nějakých 20 let počítačové hry, v tom uh, 2K vlastně jsem byl jakoby šéf animátorů, takže jsem byl velice slušně placený a měl jsem, mám jako spoustu zkušeností, tak jsem říkal, hele, jako Kdybychom se dohodli na nějaký takový rozumný částce, nechtěli byste to, a tady v Brně právě fungoval co je Digital, a začali dělat právě, nebo dodělávali konverzi té jejich civilizace, té hry na, na tablet a právě vymýšleli, co budou dělat dalšího. A jedna z her, kterou už kdysi, když se vlastně vydala jako deskovka, o které uvažovali, že by se dělala ve 3D, nebo respektive jako na, na, na tablety a tak, byl Taškalár, což je taková arena, kde se prostě e, hraje takový jako zjednodušeně by se dalo říct, velice zjednodušeně, jakoby šachy, člověk tam umístuje figurky, dává, musí je stvarovat do nějakého, jako na nějaký políčka a díky tomu pak vyvolá nějakou, nějaký, nějaký, jakoby akci, která má nějaký efekt na toho nepřítele nebo i na něj samotného. A my jsme se právě bavili o tom, že by bylo hezký, kdyby fakt ty figurky tam existovaly, prostě kdyby se tam hejbali a tak dále. Takže kdysi dávno prostě jsem jim dělal takový nějaký základní rozpočet, co by to tak stálo, vymyslet, vymodelovat, animovat a tak dále. A tenkrát jako říkali, ne, hele, to prostě si nemůžeme dovolit, to prostě jako na to nemáme. No a tak nicméně právě po tady po té, co vydali krycí jména, tak jsme právě přišli, jsme se znova potkali a jsem říkal, hele, jako, jak jste na tom teďka, protože třeba ten taškalár, kdyby jsme dělali něco takového, říkal, no, jako, uvažujeme o tom a, a je fakt, že jako, protože, že jo, my jsme spolu dělali ty rybičky předtím a to ovečko a tak dále, jak vládě a mě znála, a věděl prostě, že jako je na mě spolehnutí a že jako umím to, co, když řeknu, že si něco udělá, tak to opravdu dokážu udělat. A že to udělám relativně včas většinou. Takže říkal, hele, jo, tak prostě pojď k nám a, a něco vymyslíme, no. Takže vlastně, když se potom to v tom 2 tak nějak divně jako bastlilo a v podstatě se nic pořádně nevědělo, tak jsem si říkal, kašlu na to a, a odešel jsem vlastně a, a teďka jsem v CGE a, a, a je to hodně podobné s těma projektama, jako do to bylo jako v těch minulých letech. Prostě už já nevím kolik let doděláváme projekt, který když jsem tam přicházel, tak se, tak se říkalo, hele, tak rok a bude to hotový. No, takže na jaře ty krycí jména na, ten, na ty tablety snad už vydáme. <laughs> a tam zase něco úplně nového, že jo? vlastně teďka zatím tam není žádný 3Dčko, ale jako já jsem dělal, že jo, protože jako když jsem tam přišel, tak to, co dělá deskovky, dělá vždycky minimálně dvě deskovky za rok. A potřebuje prostě pro ně různé vizualizace na, na krabice do pravidel a třeba i právě nějaký trailery na jako videa, prostě na, na tubu a tak dále, jako propagaci. A protože já už předtím jsem právě tyhle videa různě dělával a tak dále, tak skvělý, takže jsem prostě začal dělat tyhle ty akce. A jede se prostě od září do září, protože září, nebo respektive konec září, začátek října je v Německu, je v SNU je největší deskovkářská jakoby, meeting celosvětový. A tam se dělají ty největší releasy, jako kdyby, že jo. Takže prostě do té doby to prostě musí být. A dělá se na tom prostě celý ten rok. A někdy se, jako samozřejmě, prostě mění, upravuje a tak dále, ale ale ta deadline tam je a ta se, mám pocit, jako drží no, docela. Takže je to takový kompromis a blbý teda je, že v tom, v tom digitálu tam to teda takhle úplně není. My nejsme prostě omezení žádným esenem, takže bohužel nemáme ten tlak, ale zase, co je dobrý, že se jako opravdu tady tlačí na tu kvalitu, že prostě opravdu nech, jako, jo, vláďa prostě jako on je prostě perfekcionista, on prostě to má vymyšlený a chce, aby to bylo prostě tak, jak on to má vymyšlený, aby to bylo perfektní. Takže než to vydat, uspěchat a by tam něco nefungovalo tak, jak má, tak prostě ne, pojď to posuneme, ale musí to být perfektní. No a jak moc je to, co teda má vít na jaře, jak si říkal, tak jak moc je to třeba ještě jiné oproti tomu, co už je teďka vlastně na tom české? No, ve skutečnosti není, to už právě tam teďka opravdu jsou tam už jenom jakoby technický vychytávky se dělají, jako jo, tam opravdu a jakoby jo, nějaký drobný designerský, jako designové věci, co se objevily, jak to lidi hrajou, tak prostě třeba se nepočítalo s tím, že, všichni, že to tolik lidí jakoby postoupí tak strašně rychle, tak vysoko, jako kdyby, jo, protože tam jsou nějaký úrovně, že jo? tam získáváš nějaké různé odměny různého typu. A my jsme zjistili, že prostě ti nej nejlepší hráči v podstatě během několika měsíců vypotřebovali všechny odměny. Jo, takže teďka se tam prostě začínají dodělávat ještě nějaký další, aby to ty hráče motivovalo hrát dál aby, a taky prostě, aby měli nějaký teda, ten content za to, když už si za to zaplatí, protože pravda je, že třeba teďka je to, jak je to soft launch, tak to stojí 25 korun, což je nic, jo? Ve finále to bude několikanásobně dražší, protože hol prostě je to prémiová apka a třeba tím přijdeme o nějaký potenciální klienty, ale v zahraničí na to jsou lidi zvyklí, když prostě kupují premiovou apku, tak prostě to stojí. A nevím, plácnu 5 dolarů třeba. Nevím, co takový, jo, 6, 7, 10 možná dolarů. Jo, ale, takže ale tím pádem my tam musíme dát ten obsah zase. Prostě bylo by blbý, aby opravdu hráč, který zaplatí, já nevím, 6 dolarů, 7, tak aby prostě za půl roku najednou zjistil, že už nemá co hrát. Že jo? Takže se tam dodělávají další jakoby, věci, které to zase ještě trošičku ozvláštňují, dávají tam něco navíc, plus se řeší nějaké technické věci právě tím, že jo, když to prostě má hrát vlácnu, Prostě doufejme třeba 10 tisíc lidí naraz po celém světě, možná 100 tisíc, tak hold, musí existovat tomu nějaká infrastruktura, nějaký servery, že jo, tak věci, které, protože to je vlastně hra, která se hraje na serveru. Jo, to, to co ty držíš v ruce, je vlastně jenom konzole, protože ty hrajíš s někým, bude někde úplně jinde. Takže to všechno jede přes ten server. No a tady ten trafik a takové ty věci, to se prostě musí jako vyladit, protože to kdyby nefungovalo, tak to by nás lidi sežrali. Že jo. To je jako opravdu. Takže třeba tohle, co se teďka hodně jako řeší a optimalizuje a ladí. No. A my mezi tím právě zase grafici nemáme v úvozovkách to dělat, tak tam doděláváme takový jako špeky různý a, a různé zajímavosti, které doufejme, že třeba lidi aspoň trochu potěší, jako když to uvidí, že prostě kromě klasických agentů tam najednou můžou mít i nějaký jiný než, než prostě... Jo, než prostě normálního chlapa nebo ženskou prostě. <laughs> teďka začínáme právě šlapat i do toho 3D, začínáme připravovat nějaké nové věci právě už jakoby ve 3D a s animacema a tak dále. No nicméně do té doby to tam nebylo, tam byly jenom 2D animace. Oni řekli, hele, jako motion builder, to Maxo nebo něco takového, to prostě tady nemáme, takže já jsem se musel naučit Blender, že jo? protože prostě platit si licenci Maxe, to se mi prostě nechtělo a bylo to zbytečný kor, když Blender dneska už umí to, co umí. Takže to byla první věc, co jsem se musel naučit. A druhá byla, hele, my tady máme animace a my je děláme ve Spineu. co to je? Tak jsem se podíval, to je 2D, to je 2D software, který ale umí takový jako pseudo, takový 2,5D se tomu říká, že on vlastně funguje velice podobně jako 3D software, který, kde máš prostě nějaký objekt, který je nakostěný a ta kost prostě s tím hejbe a jsou tam nějaký parametry, nějaký skin a takový ty věci, který s tím jako hejbou a nějaký ty kontrol rigy a takovýhle věci. A tady to, ten spine vlastně umí podobnou věc, ale je to ve 2 To znamená, že ty tam uděláš kostru a vezmeš si vlastně obrázek, který můžeš, vytvořit si tam jakousi síť kontrolní, trošku podobný, jak třeba v Afterech jsou takový ty pin tooly, že no, uděláš ty tam takový jako, že jo, v Afterech si uděláš ty, ty piny a ono ti tam vygeneruje takovou, troj, takovou síť trojuhelníkovou a pak s tím můžeš jako hejbat a trošku se ti to tak jako hejbe a trošku to vypadá divně tak tady v tom spajnu je to daleko sofistikovanější, tam si to sítí děláš sám a dokážeš ji skinovat právě na ty kosti a díky tomu vlastně pak můžeš simulovat jakoby i určitou jakoby a nebo nějakou hloubku na něčem, co je vlastně placatý. Podle toho, jak s tím hejbeš moc nebo málo, že jo, vlastně tím popředím a pozadím. A jako vypadá to fakt, mě to, mě to jako nadchlo úplně, prostě takový jednoduchý software to je, ale takže jsem prostě teďka posledních pár let animuju vlastně ve Spineu, což je zase jako byla nová věc a, a, díky tomu třeba v těch krycích jménech, co teďka vlastně budeme vydávat na ty mobily, tak ty agenty, co člověk zná z těch kartiček, jak tam jsou prostě nakreslení, tak v těch krycích jménech v té hře se budou hejbat právě. Protože jsem prostě ty kresby, které dělal zase Tomáš Kučerovský, tak já jsem si je prostě vzal a vlastně musel jsem je teda hodně upravovat a, a, rozřezávat a jednotlivé části tam nějakým způsobem sesazovat, ale díky tomu pak vlastně můžu udělat to, že ta postava opravdu se na, tebe, na, člověka otočí a opravdu to vypadá, jako kdyby byla ve 3D vlastně udělaná. No. Takže zase, zase něco nového, co jsem se naučil. No a teďka právě, jak přecházíme nebo začínáme dělat s tím 3D, tak se teďka učím nový engine, Godota, což je vlastně jako free engine, na kterým se dělají tady, má jako i dobrý použití právě pro ty mobilní aplikace. Unreal moc na, na mobily není, že Takže Dobrý no, prostě nestěžuju si, furt se děje něco novýho a doufám, že to ještě pár let takhle vydrží. Tak bych uh, ti rád moc poděkoval, že jsi teda na nás udělal čas a že jsi řekl něco o své historii a o tom, co třeba bude v do budoucna. Jo, rádo se stalo.